Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak hezký večer, vážení posluchači, diváci. Vítám vás tu, kdo si počká, ten se dočká a pan VK ještě tady a to znamená, že já nebudu moc do toho povídat a rovnou předám slovo Vítkovi. Vítku, prosím. Pavle, ahoj, zdravím tě, zdravím všechny posluchače svobodného vysílače, všechny čtenáře už obnoveného serveru Ironet.cz a v deštivém podvečeru, v deštivém večeru a i tebe VK, ahoj. No ahoj Vítku, ahoj Pavle, já vás všichni zdravím a se omlouvám, já jsem to opravdu nestíhal, znova jsem zase přijel pozdě, takže musíme hned vlítnout na všechno témata, je to akutní, je to převratné, to hlavní téma hned spustíme na začátku odchodu Lubomíra Volného z SPD, začátek štěpení SPD jako strany členské základny, takže tohle to probereme si myslím jako první a probereme všechno témata, takže vám přeji krásný pěkný večer. Tak, abychom uspokojili všechny i konspirátory, kteří mají za to, že míříme pouze proti SPD, tak to tak určitě není a já vám garantuju, že já asi to určitě pohlídám. Máme tady i další témata ohledně ODS, ohledně vyloučení Václava Klause mladšího z ODS, to znamená, že budeme tady probírat i více stran, více partají. Ale dnes máme 15. března, to bychom měli připomenout, máme 80. výročí německé okupace, kdy byl nad Čechy a Moravou vyhlášen protektorát Čechy a Morava. Stali jsme se tak součástí třetí říše. Tehdy se spečetilo nejtemnější období našich dějin, kdy nás nacisté němečtí okupanté obsadili. Symbolicky právě na toto datum byl obnovený server Ironet.cz po pětidenní nucené odstávce. Ta se většině lidí začala projevovat minulou neděli. Co se VK stalo tu minulou neděli a jaké jste vlastně učinili opatření k tomu, aby k těmto výpadkům už opět nedocházelo? No tak samozřejmě, že ten výpadek vyděsil asi mnoho čtenářů Aeronetu. Nastalo to úplně náhle, nečekaně. Minulý víkend v noci ze soboty na neděli došlo k poruše na transformátoru, který je součástí vlastně datacentra a jistič, nebo jeden vlastně asi z 20 jističů, které jistí jednotlivé takzvané alokační koje, kde jsou umístěné servery, tak neobsloužil, respektive nezareagoval na přepětí, které vzniklo v transformátoru a ten proniknul vlastně do celé koje a odneslo to asi nějakých, já nevím, administrátor říkal nějakých 60 serverů, které jsou odpálené, protože se po nich přešel elektrický oblouk. Já jsem to jenom takhle, co mám jako z doslechu, já tam nebyl osobně, takže nevím. Ale zkrátka datacentrum samozřejmě je pojištěné proti tady těm událostem. Nicméně je tam jedna věc, kterou já teď nebudu ještě rozebírat, protože ji prošetřuje i vlastně tamní nějaký tamní úřady. Do toho datacentra v noci se dostala neznámá osoba, která neměla přístupovou kartu, je zaznamenaná na kamerách a je určité podezření, že s tím výpadkem a že s tou poruchou měla něco možná společného. Je to nová informace, úplně nová, já jsem ji dostal teď. No, zpátky nějakou chvíli, ale takže jako tam není umístěn jenom náš server, abych chtěl zdůraznit, že to není jenom náš server, tam jsou další stovky a stovky serverů různých společností, které se zabývají různými věcmi, jako bitcoinovými transakcemi, mezinárodními obchody,
online burzami, různými věcmi, kde určité konkurenční tlaky, konkurenční prostředí může vést k tomu, že třeba někomu to stojí za to odstavit někomu server, aby jeho biznis na tom byl lépe, než konkurence a tak dále, a tak dále. Každopádně nemůžeme vyloučit vůbec nic, protože takovéhle věci už překračují určitou nějakou mez a takže jediný je tomu zabezpečit, ale tam byl problém ještě někde úplně jinde, protože administrátor byl úplně zděšený. Nám přestal někdy v průběhu měsíce března fungovat záložní nebo takzvaný zálohovací server nebo backup server. To je v podstatě server, na který se ukládají datové kopie instalace serveru. Jo? Kdyby došlo k jeho zhroucení, jako došlo teď, tak se jenom ta záloha jako přenese na nový stroj. Nicméně z nějakého důvodu ten zálohovací server přestal podle těch logů, jak říkal administrátor, to tam vypadá, že přestal fungovat někdy po 1. únoru, protože poslední zálohu jsme tam vlastně měli z 1. února. A problém je v tom, že tam je aplikace, která adminovi přímo v reálném čase na jeho mobil posílá informace o stavu serveru. To je ta kontrolní monitorovací apka od společnosti Cisco. A ona hlásila, že všechno je v pořádku, že zálohovací server zálohuje, přitom to nebyla pravda vůbec. A tu licenci máme normálně jako součástí síťového řešení. Je tam licence zaplacená na 5 let, takže není důvod, aby nefungovala. A už jsme se obrátili i na společnost Cisco, aby to nějak zjistila a zatím se nám k tomu nevyjádřili. No zkrátka mnoho zvláštností, mnoho podivných jako kroků a věcí, které nemůžeme úplně identifikovat, koho se týkali, nebo jestli to bylo mířeno třeba na nějaký server, nebo se jednalo o poruchu, nebo to byla nějaká osoba, která z nějakého důvodu se tam jenom ze zvědavosti šla podívat. Nicméně tam se nedostanete. Jo, tam je přístup do té serverovny, do toho datacentra na čipovou kartu, kterou musíte přiložit a ještě navíc vyťukat pinový kód 4-místný. To znamená takzvané dvouvektorové ověření. Karta bezkontaktní a ještě 4-místný pin kód. Jinak ty dveře se neotevřou. A jak se tam ta osoba dostala? Takže situace je, zkrátka abych to nezdržoval, je taková, že já jsem musel z vlastních peněz koupit nový server, ten starý, ten, po něm se prošel elektrický oblouk, takže samozřejmě, že to zase ještě doma taky se s manželkou zase křik a tady to, že vytahuju rodinné peníze na nějaké věci, tohle to nebudeme probírat, ale každopádně do budoucna jako nějaké zajištění nelze prostě udělat, protože pokud nemáte ten server někde doma schovaný pod postelí a máte ho někde umístěný v nějaký serverovně, tak nevíte, kdo se do toho datacentra může dostat, může tam třeba jenom něco způsobit a nevíte, jestli je to mířené proti vám nebo proti někomu jinému. Víte, že v poslední době se odehrávají různé útoky na různé servery, různé jako pokusy někde někoho blokovat a tak dále a tak dále. Nicméně určitá souvislost možná je tam i s tím, že o čem my třeba povídáme tady v našich pořadech v poslední době, nebo o čem píšeme na Aeronetu v poslední době, protože jsou určité procesy, které odhalujeme a které jsou opravdu už za hranou toho, co by mohlo být uveřejňováno a co je přípustné, aby bylo uveřejňováno. Minimálně tady informace o tom, že probíhá válka mezi dvěma skupinami Židů, to znamená mezi Ž a Ž, je informace jedna z nejpřísněji utajovaných na světě. Je to top secret, o čem se nesmí nikdy mezi nikým, dokonce ani mezi zasvěcenými se nesmí hovořit a mluvit, protože se tím odhaluje jeden z takzvaných procesů vyššího řízení na této planetě. A samozřejmě, že my se snažíme vydržet tak dlouho, dokud to bude možné, ale dopředu říkám, pokud se vám jakýkoliv články na Aeronetu líbí, tak si je skopírujte, uložte si je, protože příště už se
nemusí server objevit. Protože nevíme, co bude v budoucnu. Procesy probíhají velmi rychle a velmi brutálně a tohle to možná bylo jenom jakýsi budíček. Mimochodem, kdyby nedošlo k této události, tak bychom vůbec nezjistili, že zálohovací server nám už přes měsíc nezálohuje. To je něco neuvěřitelného. A za to může samozřejmě americká společnost Cisco. To je americká firma, která dodává síťové řešení do datacentra. To bude tím UVM. No, je to, nevíme, protože to nejsme jenom my, to jsou i ostatní uživatelé těch serverů a ostatní majitelé, kteří také budou nárokovat své škody vůči datacentru, které je pojištěné samozřejmě, jenže ta pojišťovna samozřejmě si stáhne všechny ty kamerové záznamy a pokud se tam objevila nějaká osoba, která tam být neměla, tak pojišťovna datacentru nic nevyplatí. A víte, co by to potom znamenalo? Že prostě co lidé, že si budou muset koupit něco jako vlastní servery, jako jsem zaplatil já, a nikdo jim to nenahradí samozřejmě. Takže to jsou velké škody a tak dále a tak dále. Každopádně tohleto bychom tedy uzavřeli. Bylo to jenom 5 dnů. My se k tomu ještě dneska dostaneme v jednom tématu o tom, jak byl v České republice odstaven a vypnout policií první server. Společnost VEDOS o tom přinesla informaci. Je to podle toho nového zákona, respektive nového paragrafu takzvaného trestního řádu, takže o tom budeme také hovořit. Jenom ale aspoň teda vidíte, že dělat alternativu je někdy hodně, hodně o ústa, no a stojí to hlavně hodně peněz lidí, kteří to celý financují a kteří do toho lezou. Takže já bych tady to ukončil. Předám ti ještě slovo, Pavle, tobě. Ano, tobě, já jsem chtěl jenom prosím tě, Veka, ten server nebo to datové centrum, to je v USA, co máš, jo? Ne, server máme normálně v Holandsku. My jsme přesunuli. Ale máme pak málo času, hodně témat, jo. No já vím, ale to je docela dobrý vědět. Jasně. Takže kdyby, tak to, tam jde hlavně o subjektivitu. To znamená, subjektivita jako firmy, americká server stále zůstává v Evropě a Holandsku, a to z toho důvodu, že datové spojení zase hlavně tedy pro české uživatele, že by představovalo určitou technickou komplikaci pomalého načítání stránek, protože spojených stránek to je větší dálka. Samozřejmě, že to zase není tak úplně znatelný, že by to třeba nevadilo. Nicméně u těch datové obslužnosti, když jsou čtenáři v Evropě, třeba aby server byl také někde v prostoru Evropy a holandská datacentra jsou opravdu jako nejšpičkovější v celé Evropě, takže to je hlavně ten důvod toho výběru tady té lokace. No tak, jak vidíte, tak to není úplně špičkový. Ještě moment, Vítku, já jenom chci říci, že my už s tím nějak počítáme podvědomě a my máme svůj server, skutečně svůj server, takže svobodný vysílač, by se to takovéto věco neměly týkat. Dobrý, prosím, Vítku. Tak zkusíme komentovat událost, která se přihodila právě dnes a je několik hodin stará, a to, že Lubomír Volný odešel ze struktury SPD, respektive z celého hnutí SPD. VK, pokud bys to mohl stručně okomentovat, a potom skočíme právě na ten odstavený server v České republice, první odstavený server podle toho paragrafu B7 trestního řádu, který je od února platný a o kterém jsme hovořili. Tak zkusme nejdřív Lubomíra Volného. No tak bohužel došlo k tomu, o čem já jsem vlastně hovořil už minulý týden, kdy jsem apeloval v poslední hodině, nebo ne v poslední hodině, ale v poslední snaze nějakým způsobem vyslat určitý vzkaz SPD, aby se pokusila zabránit některým procesům, které probíhají uvnitř této strany a této partaje. Ta strana zkrátka přestala být demokratickou stranou. To je naprosto zjevné. Ty informace, které já dostávám, to je nepublikovatelné. Problém je v tom, že v žádné politické straně si nemůžete kupovat jména určitých osob a kandidáty na kandidátky. To prostě nemá s demokracií vůbec nic společného. A jestliže někdo z Prahy, někdo z vedení Prahy, ať už lidé okolo Radima Fialy, Jana Číška, pana Šmucera a dalších, pana lobbysty Tomáše Hrdličky a další, když si myslí, že můžou prosazovat a dosazovat na jednotlivé kandidátky v krajích své lidi, kteří jsou členy rotariánských klubů, různých zednářských klubů a tak dále,
tak bych tady jenom parafrázoval slova pana Volného, který vlastně uvedl, že je, že proč to děláte, Radime Fialu, Michale Šmucere, Jane Čížku, kdo vám přikázal zničit vlastenecká hnutí v České republice, jo, napsal na Facebooku Lubomír Volný. On kritizuje vlastně to, že SPD, mám, konec konců, já to se, jsem se zavrtal trošku hlouběji, tak je tam napojení na, kromě toho tedy, co bylo v těch třech článcích na Aeronetu SPD o takzvaných kmotrech, tak se ukazuje, že ta strana zcela začala kopírovat politiku tady německé AfD, to znamená proces Gleichschaltung. Cílem té strany je stát se mainstreamovou stranou a koaličním partnerem Andreje Babiše. To je hlavním cílem SPD. A lidé okolo Tomia Okamury pro tento Gleichschaltung dělají úplně všechno. Včetně různých podporovatelů, různých majitelů, různých zvláštních podivných rádií a tak dále a tak dále. Kde mě pomlouvají a obvinují, že jsem nějakým agentem BIS a mě to jako neuráží, protože já už jsem si vyslechl od mainstreamu a od různých takzvaných novinářů obvinění, že jsem agentem, bývalým agentem komunistické VKR, že jsem agentem FSB, ruské GRU, teď už i agentem BIS a tak dále a tak dále. Já na tom samozřejmě nebudu reagovat. Ten problém je způsobený tím, že tady pořád si někdo plete alternativu a Fiat alternativu. Když, protože dostal jsem několik e-mailů a jenom je budu jakoby parafrázovat, protože všechny se ptají i na jedno a to tež. No, napsala paní, že vy na Aeronetu píšete články proti Babišovi, vy tam píšete články proti SPD, vy tam píšete články proti TOP 09, proti ČSSD, proti všem stranám, kritizujete KSČM a kritizujete i pana prezidenta. Vy kritizujete úplně všechny, proč to děláte a na čí straně vlastně stojíte. Takhle mi napsala paní. No, přesně ten problém. Ano, přesně. My nestojíme na ničí straně. My hledáme pravdu. To je ten problém a to je ten rozdíl mezi alternativou a Fiat alternativou. Ano, ano. Pokud mám server nebo rádio nebo jakýkoliv projekt, který se staví na něčí stranu, politickou stranu myšlenu, to znamená buď pro někoho nebo proti někomu, to znamená někde na nějakou stranu, tak děláte Fiat alternativu, protože se stáváte nástrojem. Nástrojem něčí politiky, někoho něčího snažení. Alternativa je ohledání pravdy. To znamená, že ten rozdíl, proč my vrtáme do všech politických stran na Aeronetu, úplně do všech, a lidé to nepochopí, že proč jako nestojíme na ničí straně a do všech vrtáme, je kvůli tomu, že hledáme skutečnou podstatu a skutečnou pravdu veškerých procesů, které probíhají v České republice. Protože my se díváme na procesy jako na komplexní obraz, který vychází z takzvané geopolitiky. To znamená, i jste si určitě museli všimnout, že v České republice probíhají lokajské procesy. Lokajské. Naposledy jste to viděli v pondělí, v úterý, teď myslím, že to bylo, si nepamatuju přesně, jak bylo setkání 20 let výročí Severoatlantické aliance, respektive 20 let členství České republiky v NATO, byla oslava na Pražském hradě, kam Miloš Zeman pozval Madeleine Albright, všechny neokony, celou V4 a tak dále a tak dále. A všichni tam plivali na Rusko. Miloš Zeman to tlumil, že říkal, že Rusko není takovým nebezpečím a že jenom ten, kdo je slabý, se bojí Ruska, protože Rusko je partner a tak dále, tak dále. No ale co je to platné, když vychází vstříc neokonům a snaží se Miloš Zeman dělat moderátora mezi že a že, to znamená mezi chasidy a sionisty. Moderátora. A všichni víme, jak dopadají moderátoři těchto snah. Jedním z největších moderátorů mezi Ž a Ž v minulosti byl jistý Michail Gorbačov, který byl kádrem takzvané moderace mezi chasidy a sionisty, tehdy ještě v Sovětském svazu. A jak dopadl Sovětský svaz?
Takže tam nemůžete vy ze své pozice dělat moderaci v této bitvě, v této válce mezi nimi. Ale Miloš Zeman se rozhodl, že udělá spojnici, jakýsi most mezi chasidskou větví, protože on přijal v Jeruzalémě halachu, on přijal cenu, plaketu od Ronalda Lodra ve Spojených státech, ochránce světla, takže on je plně pod halachou, to znamená pod chasidskou větví židů, ale v poslední době od události ve Venezuele a od událostí ohledně Juana Guaida se jeho politika začala takzvaně v moderačním způsobu přiklánět zároveň k sionistům, znamená snaha o balancování a vyvažování Prahy. A zase jsme u toho. Praha je centrem světového židovstva. Tam nemůže nikdy převážit jedna větev židů. Ani chasidů, ani sionistů. Nemůže převládnout. Znamená, že kdokoliv je u moci, tak jeho úkolem je vyvažovat stabilitu a rovnováhu nad Mahrálem v Praze. A ti, kdož toto dělají, tento moderační status, tak se postupně stávají grotesknými figurami, které jsou až pomalu směšné, když se na ně podíváte, co dělají, jaké postoje zaujímají, aby mohli tu moderační pozici zachovat. To znamená, aby byli jak pro chasidští, byli i pro sionističtí. To je jako kdybyste chtěli najít rovnováhu mezi ohněm a vodou. To znamená, nějakou rovnováhu mezi těmito dvěma elementy. No samozřejmě víte, že to je nemožné. To je naprosto marná snaha. Nicméně pořád se o tom mnozí politici snaží hledat jakousi stabilitu mezi těmito dvěma větvemi. A Lubomír Volný právě je v téhleté pozici ten, který se nebál vzepřít se těmto procesům vyššího řízení, to znamená těm procesům, které probíhají pod čepcem anebo pod zástěrou. On odmítl Rotariána dosadit na čelo moravskoslezské kandidátky. A víte, co se stalo? Okamžitě došlo zvedení SPD k rozpuštění ostravské buňky, nebo té moravskoslezské MSK. Okamžitě tam byl tlak, rozpuštěná buňka. No a proč Lubomír Volný vystoupil? No protože ta dáma, která tam, já si nemůžu vzpomenout na její jméno, spolu ještě s dalšíma dvěma, ona vlastně tam teď obnovuje tu buňku SPD a ona rozhoduje o tom, kdo bude přijatý zpětně do té obnovené buňky, to znamená přesně podle stanov SPD. No a je jasné, že Lubomíra Volného by nepřijali. Byl by vyhozen. Takže on jim nedává tuhle šanci být vyhozen, ale raději odchází sám. To je konec celého příběhu. Tak. A je to jenom signál vyslaný dalším členům, že pokud se kdokoliv vzepře triu Čížek, Fiala a no a ještě ten třetí. Vítku. No, Šmucer. Šmucer. Kdokoliv se vzepře těmto třem lidem, tak v SPD končí kariéru. Končí. A tohleto je kádrování opravdu, které probíhalo v komunistické straně během takzvaných prověrek v 70. letech. Tohleto probíhá teď v SPD. To znamená, že SPD už vůbec nemá nic společného s alternativní stranou. To je Gleichschaltungová strana typu německý AfD, o kterou já bych si dneska už ani kolo neopřel. Tohle to teď probíhá i v České republice. No není divu, protože znovu tam nikdo neuchopí moc. Nikdo, kdo není pod Svatavou nebo pod Halachou. Neuchopí nikdo. A pořád to lidé jako nechápou. Pořád jako, že jak je to možný. No protože tak to bylo nastaveno poté, co došlo ke zhroucení takzvaného komunistického režimu v roce 89. Tehdy byly sice také tlaky z těchto dvou skupin, jenže tehdy veškerou moc držel ozbrojený lid, který měl zbraně. A proč myslíte, že komunisté rozdali zbraně lidu?
Víte, kdo to byl? No to byly lidové milice. A proč komunisté dali lidovým milicím zbraně? Kdyby byli komunisté takoví utlakáři, v takovém utlaku, oni snad neměli strach, že se lidé vzbouří proti komunistům a že ty zbraně, které jim rozdali, že otočí proti komunistům? Ne. Protože komunistická strana vycházela z lidu. Celou éru. Samozřejmě, že procesy, které probíhaly, tak neměly s demokracií nic společného. Samozřejmě to bylo budování socialismu, komunistické myšlenky a tak dále, tak dále. Ale ta moc, která byla držena, tak vycházela ze zdola z lidu. A to bylo nepřípustné pro vyšší procesy řízení. To byl celý východní blok. Proto rozpad celého východního bloku i v Československu řídila KGB, která tehdy byla už pod vlivem od dob Andropova, samozřejmě, mimochodem, už byla pod vlivem sionistů. To znamená, Dům Sion skrze tehdy sovětskou KGB připravil rozpad nejprve východních satelitů, aby o ně přišel Sovětský svaz a aby krize se přenesla do Sovětského svazu, který se potom zhroutil. Tak si poslechněte na nahrávce, je to ta nahrávka číslo 3 nebo číslo 4, teď já nevím, z té skupiny Schumann, jak je tam na nahrávce Andrej Babiš a jak mluví o paní Kleslové. Způsob, jakým probíhal listopad 89. A Babiš tam o tom hovoří v soukromí s Markem Přibylem, s novinářem, to jistě znáte, a hovoří s ním a říká mu, jak to tehdy bylo s celou tou revolucí a s celým tím Havlem. A on tam říká, že v podstatě oni tenkrát ještě před rokem 89, teda před listopadem 89, jeli do Moskvy lidi okolo Kleslova a řešili vlastně věci, jak to teda bude po takzvaném pádu režimu a jako kdo bude místo Husáka, to znamená jako prezidentem. No a oni tam jako jeli lobovat pro Lubomíra Štrougala a jakože Štrougal, no a Babiš tam říká na té nahrávce, že ten velký kápo z KGB v Moskvě, že mu říká ne, Štrougal nebude prezidentem Pousákovi. Bude to nějaký Havel. A to bylo na jaře 89. Takže KGB, a tohle to říká Babiš na té nahrávce v soukromí Přibylovi. To není jako někde, tohle to tam říká v soukromí. To znamená, to jsou věci mezi dvouma lidma, co Babiš ví. Chápete? Takže to jsou velice cenné nahrávky, mimochodem. Velice cenné. Protože z nich proniká ta pravda. To je důležité. Takže tyhle ty procesy pouze ukazují na to, že tehdy bylo KGB připraveno, že takzvané lidové ukotvení, že bude vytrženo z luna lidu a že ten nápis, který vysel ve Federálním shromáždění celou dobu, veškerá moc v Československé socialistické republice patří pracujícímu lidu, že ten nápis bude stržen. A už tehdy toto řídili sionisté skrze své kádry v zednářských ložích a různé rotary kluby a tak dále a tak dále. A SPD dneska dělá jenom to, že vykonává určité procesy a odstraňuje lidi, kteří jsou národovci, jako v SPD odstranili pana Kopala pár dní před volbami 2017, tak teď odstraňují pana Volného, když se řekl, že bude kandidovat proti Tomiu Okamurovi. Natvrdo, takhle, přes hubu, přes držku, pryč. No to nemá nic společného s demokracií samozřejmě. Takže všichni si to, já doufám, že už teď už chápete, proč od roku 2017
mám takové pocity, že jsme se stali obětí jakési absurdní hry na jakousi alternativu na politické scéně. Naprosto absurdní, která začala už tím prvním výrokem o tom, že nebudeme vystupovat z NATO a kdyby ano, takže bychom to nedoporučovali, jak řekl pan Fiala, nějakých 13 dní po skončení voleb 2017 na České televizi. To video je profláknuté, všichni ho znají, máme ho i na Aeronetu. Takže tam to začalo, tam se začala ta strana odkupávat. A teď zrovna, no, přišly e-maily, a že jako koho jinýho volit. Já opravdu si netroufám teď říkat vůbec nikoho, protože vidím určité struktury, vidím určité věci a problém je v tom, že každá politická strana, která by měla našlápnuto dostat se do parlamentu, bude okamžitě unesena těmito silami, to znamená těmito lidmi, kteří jsou pod čepcem nebo pod zástěrou, okamžitě. Dokud se tam nedostanou, tak ta strana je čistá, relativně samozřejmě, je čistá. Tam nejsou nasunutí žádní divní lidé, žádní oligarchové, žádní kmotři a tak dále, tak dále. Dokud je malá, dokud je taková nějaká bezvýznamná, že teda jako sorry, nechci říkat, že strany, které nejsou v parlamentu, že jsou bezvýznamné, to ne, ale zkrátka tak to je, že do té doby o ty strany není zájem ze strany těchto lidí, které řídí tyto vyšší procesy řízení. Nicméně znovu je třeba zopakovat tu zásadní věc, tu mantru, že nikdo neusedne na stolec moci v Praze ten, kdo není pod čepcem nebo pod zástěrou. Oni si rozdělili veškeré řídící procesy nad českými, moravskými a slezskými zeměmi. Nejenom nad nimi, ale v dalších zemích úplně stejně. Ale teď mluvíme o České republice. Tak to znamená, všechno si to převzali po roce 89 a plně to kontrolují. A kdokoliv začne odhalovat jejich procesy, jejich pohůnky, jejich koníky, jejich koníčky a tak dále, různé nastrčené lidi, tak takovému člověku začnou jít po hlavě. Snaží se ho odstranit, snaží se ho omlčet, snaží se ho vypnout a tak dále, nasazují mu psí hlavu. Všichni znáte ty procesy, jak to probíhá, diskreditační kampaně, pomluvy ze všech stran a tak dále, a tak dále. Na to ani nemůžete reagovat, protože těm lidem to stejně nevysvětlíte. Pro ně jste agent a tím to končí, tím to hasne. Každý přece sám musí vidět, že když si srovná sliby, které SPD dávalo lidem v roce 2017 v polovině roku, já to mám nahrané, já mám nahraná ta videa s Tomiem Okamurou na demonstraci, jeho výrok. Evropská unie je naprosto nereformovatelná, proto SPD bude podporovat referendum o vystoupení z Evropské unie. Tohleto. Mám to nahraný na videu. To není něco, co... Ale ano, samozřejmě, že lidé už to nechtějí slyšet. Ti, kteří jako potřebují mít stále víru v něco, tak to nechtějí slyšet. Dnes už tady to neuslyšíte od politiků v SPD, dneska už se jede pouze reforma ála paní Le Pen, rozšiřují se hoaxy o jakési třetině nebo blokovací třetině v Evropském parlamentu, rozšiřují se nepravdy a báchorky a bajky. Jak, protože zase znova napsali lidé, že jako jak je to teda, že prý ty, že to říkají, že to říká i paní Le Pen o té blokovací třetině a že to říkají Italové, že jako že tohleto, že to tak funguje, tak jako jestli to je pravda nebo není. Já jsem to přece vysvětloval v tom jednom posledním článku. To není třetina poslanců v poslaneckém europarlamentu. To je třetina hlasů zastupujících jednu třetinu evropské populace. Je to populační kvórum třetinové. Vysvětlete to pro boha někdo tomu panu redaktorovi na tom nejmenovaném rádiu, ať nedezinformuje lidi. To není třetina poslanců, ale třetina populačního kvóra.
To znamená, že vy můžete klidně v Evropském parlamentu dát dohromady poslance z poloviny členských států Evropské unie. To znamená více než třetinu. Ale stejně vám to stačit nebude na zablokování, protože dohromady nedají třetinu populace občanů Evropské unie. To je to třetinové blokovací kvórum. Já myslím, že tady si můžeme dát i čísla, že Polsko má dohromady 56 europoslanců, my s Maďarskem máme dohromady 21 poslanců, schodně tady 21 a 21, a Slovensko má 13 europoslanců. A když to začneme dohromady, máme 106 europoslanců. Takže i kdyby byly národovecké strany zvoleny úplně všemi, což nikdy nenastane všemi poslanci, je to pouze 106 poslanců, ale třeba Německo má 94 europoslanců a Francie má 76. Sečteno je to 170. Takže jenom tyto dvě čísla 106 versus 170 je úplně jasné, kdo tady bude hrát vždy tu hlavní roli, i když by byly národovecké strany i s Marine Le Pen a já nevím s čím vším, pořád to je takový propastní rozdíl, i kdyby všechny hlasy v rámci České republiky, Slovenska, Polska, Maďarska a třeba i Rakouska, co já vím, tak pořád to nedá dohromady tu věc i třeba s několika hlasy Marine Le Pen ve francouzském, francouzském europarlamentu. Takže ještě jenom jednu věc, Vítku, jenom chci zdůraznit, že přesně jak to říkáš, co se týče těch hlasů těch europoslanců, tak tam se počítají takzvané celé jednotlivé národní populace, které se dělí počtem jednotlivých poslanců zvolených za jednotlivé strany za danou zemi. To znamená, že když to přepočítáme takzvaně na Českou republiku, no tak do Evropského parlamentu nebude zvoleno jenom 100% europoslanců za SPD, aby měli 10 milionů obyvatel takzvaného kvóra populačního. Ne, ne, ne. Budou tam zvolení lidé za hnutí. Ano, zřejmě za, já nevím, ČSSD, za TOP 09 a tak dále. A to znamená, že to kvórum SPD se bude snižovat a snižovat. Takže v přepočtu na jednoho europoslance vyjde, že kdyby se například do europarlamentu dostal jenom jeden poslanec SPD, aby jsme to dobře počítali, aby se na to dobře počítalo. A těch poslanců by tam bylo zvoleno, teď já nevím, Vítku, 15 z České republiky, nebo kolik se volí poslanců do europarlamentu z České, a teď nevím, abych neplácal. No 21. Tak kdyby byl zvolen jenom jeden poslanec, tak bude mít jenom jedna dvacetinu z 10 milionů obyvatel populačního kvóra České republiky. 10 milionů děleno 21. To znamená, znovu, to je zbytečně o tom povídat, lidem nesmíte říkat báchorky, pokud děláte alternativu. Nemůžete jim říkat demagogie a nemůžete dezinterpretovat informace, protože já nevěřím tomu, že by Marine Le Pen tady tu základní elementární věc z Lisabonské smlouvy, jak se přepočítávají hlasy takzvaného blokačního kvóra v Evropském parlamentu, že by o tom to nevěděla. A já se potom dozvídám informace, že někdo na nás plive, nebo na mě plive a tohleto a rozšiřuje dezinformace o nějakých prostě třetinových blokačních, že třetina poslanců a tak dále, to nemá vůbec nic společného s třetinou poslanců, to je třetina populačního kvóra, pro boha. Proto byla Lisabonská smlouva přijata, aby vyhovovala a posilovala volební, takzvanou volební sílu velkých zemí v EU. To znamená, aby posílila německé hlasy, francouzské hlasy, a no a mimochodem taky polské. Polsko je taky velké, ale hlavně tedy německá Francie. A třetinové blokační kvórum je naprosto nedostižné pro takzvané alternativní nebo opozičně alternativní strany v Evropském parlamentu. Protože ty strany můžou uspět tehdy, když se budou opírat o širokou podporu. Opravdu širokou podporu národního hnutí, lidového národního hnutí. No to jsou obyčejní lidé, kteří nechtějí žádné oligarchy, nechtějí žádné kmotry, nechtějí žádné zednáře, nechtějí žádné rotariány.
nechtějí žádnou Severoatlantickou alianci a chtějí tvrdé vystoupení z Evropské unie. Nechtějí žádné reformy zevnitř. Nějaká blokovací kvóra a tak dále a tak dále. Tohle to znovu přece o čem to je? Kdybyste neměli model, tak byste tomu nevěřili. Nebo nikdo by to nikomu nevěřil. Ale podívejte se tady na německou AfD. Tak se na ně podívejte, co z ní je dneska za stranu. Oni otevírají vlastní pobočky pro ve spolupráci v Berlíně s izraelskou ambasádou. Otevřeli pobočku pro židovské členy AfD, aby umlčeli ten křik německého mainstreamu, že AfD je antisemická strana. Tak jim dali dokonce výhody, že mohou se účastnit hlasovacích sjezdů bez pozvání a tak dále, tak dále. To znamená pozitivní diskriminace židovských členů AfD a tak dále, tak dále. Alice Weidel, bývalá bankéřka Goldman Sachs. Pro boha, chápete? A Němci začínají to chápat, co si zvolili, co to je za stranu. Chápete? No a já, když to vidím, že to samé probíhá v České republice v SPD, tak bych z toho plakal, bych z toho brečel. To je něco neuvěřitelného. Protože my nemůžeme potom lidem rvát do hlavy nějaké alternativní teze, když nějaká strana, která vychází z alternativy, tak potom vyhazuje své členy, kteří odmítli dosadit na kandidátku Rotariána. Takže tohle to uzavřeme, hned se pustíme na další téma. Vítku, ty tomu také něco řekneš a posuneme se dál. No, já nevím, jestli chcete, Pavle, VK, dát písničku, anebo pojedeme do celé hodiny, do 9. Pojedeme dál, protože já jsem přišel pozdě, takže pojedeme dál, jo? Pojedeme dál. Písničky, jasně. Dobře, tak Lubomír Volný se sice vzepřel v rámci vedení SPD a odešel sám, než byl odejit, ale výkonná rada ODS bude v sobotu, to znamená zítra, s největší pravděpodobností rozhodovat o vyloučení Václava Klause mladšího, který se nevzepřel a který evidentně neodešel z poslaneckého klubu. Poslanci už Klause vyzvali, aby vystoupil z klubu. Vadí jim, že přirovnal schvalování českých zákonů kvůli předpisům Evropské unie k rozhodování židovských výborů o složení transportů do koncentračních táborů. Předseda ODS Petr Fiala, napojený otevřeně na sudetoněmecký Landsmannschaft, my jsme to tady také obšírně rozebírali, je to popsané v článku na Aeronetu a myslím, že to vyšlo právě kolem komunálních voleb 5. 6. října 2018, tak jsme tam dělali článek přesně napojení Petra Fialy na sudetoněmecký Landsmannschaft, jeho napojení v rámci Moravského zemského výboru a tak dále. Tak on prohlásil, že přítomnost Klause v poslaneckém klubu stranu poškozuje. Výzvu k odchodu Klause podle Fialy podpořila většina poslaneckého klubu. Výjimkou je poslanec Jan Skopeček, který prý hlasoval proti. Klaus zopakoval, že z klubu ODS sám neodejde. Co myslíš, VK, že vyvolalo tak prudkou reakci ze strany většinu klubu ODS? Vytočili tak ten židovský transport do koncentračního tábora, k čemuž Klaus přirovnal schvalování českých zákonů v souladu s nařízeními Evropské unie, nebo co myslíš, že je tak vytočilo, že reagovali tak přemrštěně, tak prudce, nebo to byla v podstatě kumulace všeho, co Klaus doposud dělal, že to je jakási poslední kapka do pomyslného poháru? No tak jestli si vzpomínáš, Vítku, tak já jsem mluvil před několika týdny o jenom tak v poznámce o Václavu Klausovi starším, ta kauza tehdy s rozvojovou bankou a jeho sestřelení z pozice předsedy vlády v roce 1997, když byl na státní návštěvě v Sarajevu, v bývalé Jugoslávii, tak došlo vlastně k rozpuštění, anebo vlastně došlo k demisi a rezignaci vlastně členů jeho vlády a tak dále, mu vyjádřili nedůvěru pan Josef Lux z KDU ČSL a ještě další, byl tam i šéf tehdejší ODA, pan, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, a zkrátka Václav Klaus byl takzvaně odejít, byl vytvořený tlak na jeho odejítí. No a to bylo právě tehdy způsobeno tím, že on se dostal do jakéhosi konfliktu s procesními plány domu Sion, konkrétně s takzvanými Rothschildy, kteří měli plány v České republice tehdy s bankovním sektorem v 90. letech a ten problém, samozřejmě, že to bylo napojené i na Tošovského, protože ten byl hlavním koněm domu Rothschild v takzvané transformaci v České republice po roce 90. To bylo na jinou diskuzi. A co se týče Václava Klause, tak on de facto do té doby byl jakýmsi
de facto jejich kandidátem. Nicméně oni se ho pokusili odstranit a jim se to povedlo, on odešel z politiky, sice se stal potom to prezidentem a tak dále, ale on už nikdy s nimi nešel. To znamená, celá ta jeho desetiletá kariéra Václava Klause staršího v roli prezidenta byla nastavená protisionisticky. To jste viděli, jak on byl proti Lisabonské smlouvě, proti globálnímu paktu, byl proti emisním povolenkám, kritizoval hoax o globálním oteplování a tak dále a tak dále. To znamená, domu ročil rovná se sionistům doslova pil krev. A co dělal Václav Klaus? Jezdil na návštěvy do Ruska za Vladimirem Putinem a před koncem jeho mandátu Václav Klaus si z Ruska od Vladimira Putina přivezl a teď nevím, jestli to bylo ta poslední návštěva nebo předposlední, ale přivezl si obrovský velký samovar jako symbol největšího přátelství. Kdokoliv si z Kremlu odveze samovar, to je samozřejmě pěkný, nádherný dárek samozřejmě, jo, to je pozlacený a tak dále, ale to je symbol nejvyšší důvěry. A od doby Václava Klause nikdo z ostatních státníků si z Kremlu samovar neodvezl. Ani Miloš Zeman. Ani Miloš Zeman. Takže Václav Klaus tím, že on věděl, kdo v roce 97 ho sestřelil, jeho vládu. Dům Rothschild. On to ví. A proto on potom začal proti ním jít. Celou dobu proti ním začal jít a dělal ty procesy, které v 90. letech by ho vůbec ani nenapadly. On dělal v celá 90. leta všechno, tu transformaci, jak byla naplánována a tak dále, tak dále. Všechny ty privatizace a různé tunely, banky a tak dále. A všechno jelo jako podrádka až do chvíle, než se rozhodli, že se ho zbaví. Protože Klaus chtěl jinak řešit takzvané bankovní vyrovnání, nebo tehdy se tomu říkalo bankovní vyrovnání, to znamená, možná si vzpomínáte, jak tehdy se řešila takzvaná konvertibilita české koruny, to znamená, aby byla volně směnitelná. Bylo tehdy v té době a tam to bylo nastavené tak, že ta konvertibilita byla nakonec jako prosazená tím způsobem, že ČNB vrhne své dluhopisy na mezinárodní kapitálové trhy a budou tam nějaké transfery ještě zbývajícího zlata z rezerv České národní banky, protože pan Tušovský, jemu se nepodařilo prodat úplně všechno zlato. To se jim povedlo až potom koncem 90. let, mimochodem, když Klaus už byl pryč. No, a jsou strašné věci samozřejmě, to je něco neuvěřitelného. Každopádně, Klaus je v této pozici od té chvíle, od roku 97, i jeho rodina, samozřejmě i jeho syn, Václav Klaus mladší, jsou v tom nastavení, co bychom mohli nazvat takzvaný národní elitismus. To znamená postoj národních elit. Tady ale pozor, tady nemůžeme mluvit o Václavu Klausovi starším jako o nějakém kádrovi, který by si nezavdal. On si zavdal velmi výrazně v 90. letech, protože ty tunely, které proběhly, ekonomické tunely, možnost tunelování podniků, nic se proti tomu nedělalo dlouhou dobu, než byly přijaty odpovědné zákony proti tunelování a tak dále, tak dále, tak on na tom má svůj podíl viny. Ale jakkoliv je to absurdní a paradoxní, tak je to stejně jako z divokého západu. Jste součástí nějakého gengu, všichni jste, jak se říká, velcí gangstři a jedete takzvaně spolu. A jednoho dne se pohádáte a mezi sebou a někdo na vás vystřelí. Pokusí se vás zabít. Co se stane? No, vy, pokud se vám to podaří a přežijete, tak vznikne krvavá vendeta. Budete se chtít pomstit celý život, zbytek života, vendeta proti svým lidem, se kterými jste pracovali. A tohle to přesně potkalo Václava Klause staršího po roce 97. Přesně tohleto. To znamená, že jeho syn je ten, který
jde proti domu Rothschild, proti domu Sion, celá jejich rodina. To znamená, kdyby se Václav Klaus mladší dostal k nějakým řídícím procesům v České republice, tak bude naprosto logicky kopírovat politiku a teze svého otce, který na něho i tak bude mít velký vliv. To znamená, došlo by k zlepšení vztahu s Ruskem, s Ruskou federací, došlo by k obrovskému odporu proti Evropské unii, kterou Václav Klaus nesnášel. Došlo by zřejmě ke stažení vlajky Evropské unie z Pražského hradu. To znamená, že jakkoliv to bude znít absurdně, neuvěřitelně a paradoxně, tak Václav Klaus starší by v dnešní době, kdyby byl znovu zvolen prezidentem, jakože to není to vyloučené, mluvím o starším Klausovi, tak by de facto byl nejlepším pronárodním kandidátem, jakého si vůbec dnes můžeme teoreticky a prakticky představit v politické scéně. A to je šok. To je šok pro mnoho lidí. I pro mě, samozřejmě, když se nad tím zamyslím. No a potom se divíte, že oni proti němu jdou, že nemůžou mu přijít na jméno a že jdou i proti jeho synovi. No protože co dělá Václav Klaus mladší? On dělá nějakou novátorskou politiku uvnitř ODS? Ne. On dělá tu politiku, kterou by dělal Václav Klaus starší, kdyby byl pořád ještě v ODS, jako aktivní a činný. To znamená držet se takzvaně národních zájmů, kritizovat Evropskou unii, nepovolovat přenášení kompetencí na Evropskou unii a otevírat obchodní vztahy s východem, především s Ruskem. Takhle nastavení. No a teď, když se nad tím zamyslíte, tak si můžete třeba začít dávat už dohromady určité pohledy a určité pozice, kdy vidíte, že ODS už dávno není pravicovou stranou. Já myslím, že to vidíte, když se díváte na politiku ODS, že to je strana klasického evropského neoliberálního střihu, bezpohlavní, sluníčková, prosluníčková. Nejsou tam vůbec žádné takové ty, řekněme, ty vize, to znamená národa, svobody, samostatnosti. Na tom byla ODS zakotvená až možná někdy chorobně moc v 90. letech, kdy to docházelo do důsledků, do různých kontaktů s různými kmotry a s různými lobbysty a tak dále. ODS na to nakonec stejně dojela, ale jedno prostě ta strana měla tehdy jako tu pevnou pozici v tom, že skutečně lidem umožňovala určitou svobodu a určité naplňování politiky, která byla národně ukotvená, protože byla takzvaně v národních zájmech zakomponovaná, začleněná. Nicméně nic není ideálního. Vždycky v té politice nakonec zvítězí nějaké ty silnější vlivy, především ty finanční vlivy, to je naprosto jasné, to je zjevné. A jestli oni vyloučí Václava Klauze mladšího z klubu poslaneckého, tak se pouze připojí k Lubomíru Volnému. No a co z toho vyplývá? Jistě víte. Není vyloučený vznik nového opozičního pronárodního politického subjektu v České republice, který bude mít ambice jít proti stranám na výplatní pásce domu Rothschild. Bude to brutální, bude to masakr, ale jak se ukazuje, ty procesy byly nastartovány, protože ani chasidé nemůžou připustit, aby sionisté uchopili veškerou moc nad Prahou. Takže připraví určité procesy, pomůžou a napomůžou určitým procesům, aby proběhly, aby oslabili moc domu Sion a aby byly takzvaně
posíleny pronárodní teze, které v důsledku pomůžou takzvanému chasidskému ukotvení a zvýšení bezpečnosti chasidské Rusy, takzvaných ruských chasidů v Rusku. Protože to, co je nejvíce ohrožuje, tak je nasunování válečných zbraní skrze koně amerických, tedy skrze koně amerických sionistů, rovná se skrze americkou armádu na hranice Ruska. A tenhle ten proces je definován a ukotvován a posilován uvnitř Evropské unie Severoatlantickou aliancí. A co je strašné a hrozivé v poslední době? Především skupinou V4 a jejími politiky, představiteli, činiteli. Proto bylo velmi důležité ukázat i Andreji Babišovi, že mu nebude jen tak dovoleno přijmout halachu, nasadit si čepec, protože ta zástěra v Praze je příliš moc silná. A to bylo ukázáno na kauze s panem Faltinkem, to je ta kauza s tím zatýkáním v kauze onoho tendru na dálniční mýto společnosti Kapsch. To je celé namířené proti Andreji Babišovi, to celé namířené proti tomu, aby on se dostal takzvaně pod tlak a aby nebyl takzvaně výkonným koněm chasidských židů v Praze. Protože to by bylo nebezpečné. Vidíte, jak on tam se dotýká té zdi v Jeruzalémě a jak hned potom dostal pozvání do Spojených států Donaldu Trumpovi k nejvyššímu kádrovi chasidů a jak rychle musel zároveň naklusat do Langley za Gino Hapsel, za šéfkou CIA, po které samozřejmě chtěli nějaké informace ohledně takzvaných, já nevím, závadných skutečností, které se týkají produktů Huawei, protože z toho hrozí arbitráž České republice. Takže on nepřijel Babiš do Ameriky jenom, aby se tam setkal s Babišem, teda aby se tam setkal s Donaldem Trumpem. On tam přijel i kvůli tomu, aby se setkal s šéfkou americké ústřední zpravodajské služby. No a zase jsme u toho. To znamená, on nemohl přijet do Spojených států jenom za Donaldem Trumpem. No co by to bylo? No to by byla urážka domu Sion amerických neokonů. Takže on musel tu návštěvu vyvážit. No a čím ji vyvážil? No, že se setkal s Gino Hapsel v centrále CIA v Langley. To je jejich člověk, sionistů. Protože to vymyslela CIA, celou tu akci proti Huawei. To je jejich práce. Takže chápete? Jako někdo řekne premiér. Co je to premiér? Nebo on dělá pro národní politiku? No to přece není pravda. On musel se naškatulkovat a musel napanáčkovat před Ginu Hapsel, šéfku CIA. Dovedete si představit, jenom pro vaši představu, že by, samozřejmě to absurdní, to se nikdy nestane, to, ale jenom ta představa, že by ruský premiér Dmitrij Medvedev naklusal do sídla americké špionážní služby, ústřední zpravodajské služby CIA, aby tam mluvil s šéfkou zpravodajců, s šéfkou CIA. Chápete? To je něco, to je vlastně zrada s požehnáním výkonné moci. Jako dovedete si představit, za to by se střílelo ještě před nějakými 20-30 lety. No 20 ne, že to 30 let, ale před 30, 40, 50 lety by to byla vlastizrada a takový politik by byl označený za vlastizrádce. Protože tehdy nepřipadalo v úvahu, aby jakýkoliv politik vstoupil do sídla cizí zpravodajské služby. Okamžitě by byl zkompromitovaný. No a vidíte, ale dneska je to úplně normální, protože ty řídící procesy jsou už tak nastavené, že jednotlivé státy už nemají vlastní vlády. Už jsem o tom hovořil. Minulé, předminulé. To už nejsou suverénní samostatné vlády suverénních zemí. Už nerozhodují vůbec o ničem. Už jsou to v podstatě jenom manažeři. No a manažer přece ten je co? Ten zastupuje stát jako nějaká politická, diplomatická persona? Ne.
Manažér je výkonný kádr. No ten už přece může do sídla CIA, ne? To je jenom manažér. Přijme instrukce, co má udělat, kam co má posunout a tak dále. Takže vidíte, že po těch 30 letech se ten status národních vlád, jednotlivých národních vlád, posunul do pozice už jakýchsi pitoreskních lokajů, kteří jsou v roli nižších manažerů, kteří už vůbec nic takzvaně negarantují a kteří na povel naklusají k šéfům, šéfíkům jednotlivých tajných zpravodajských služeb někde za mořem, za oceánem. Jakoby bokem během návštěvy prezidenta, aby se neřeklo. Protože by bylo přece trapné a tragické, kdyby pro sionisty samozřejmě, kdyby Donald Trump přijal nějakého kádra od někud z Evropy a ten kádr by se nepřišel ohlásit k druhé straně, to znamená k sionistům, to znamená někomu od nich. Ať už by to bylo v kongresu, protože on mohl udělat dvě věci. Mohl. Andrej Babiš mohl se setkat s někým v kongresu, tam mít nějaké jednání, anebo si mohl vybrat Langley, CIA. Obojí dvojí mohl mít na výběr. Obojí je pod kontrolou sionistů. No a on si vybral, že schůzka v CIA v Langley bude taková komornější, tak si vybral návštěvu Langley. No a spojil příjemné nebo nepříjemné s užitečným, když si řekl o některé údaje, některá data ohledně Huawei, která by potom mohla být použita, nebo která by mohla být použita v případné obraně České republiky před hrozící arbitráží se společností Huawei. Takže do takovýchhle důsledků nakonec dochází politika. A samozřejmě, že musíme se pustit na další téma, ti předám slovo Vítku a jdeme hned na další. Tak a jdeme hned na další téma. Já jenom přihodím v rámci ODS, abychom si to zopakovali ohledně Petra Fialy. Tak Petra Fialu najdeme třeba v Akademické radě Vysoké školy Cevro institutu, kterou řídí mimochodem Ivan Langer, který se dostal znovu do vedoucí pozice místní buňky ODS v Olomouci. Tak to jenom, abychom věděli. A v Cevro institutu najdeme třeba i Alexandra Vondru, Petra Nečase, Jana Zahradila a další. Takže v podstatě vysloužili ODSáci, nebo ještě současní aktivní ODSáci. Takže tam působí Petr Fiala. Současný vůdce sudetoněmeckého Landsmannschaftu Bernd Posselt je zároveň vůdcem německé pobočky organizace Panevropa, respektive Panevropská unie Čech a Moravy. Žerotínova ulice, Praha 3. A tato německá frakce, Panevropa Union, má názorově blízko k vyhnaneckým organizacím. Je odpůrcem nacionalismu takzvaného a chce zastupovat zájmy vysídlenců, pokud možno v rámci evropského sjednocení. No a máme tu přímé napojení na Moravský zemský výbor, spadající pod sdružení Panevropa. A to z pozice vrcholového politika ODS. Ale abych to vysvětlil, současný vůdce sudetoněmeckého Landsmannschaftu Bernd Posselt je zároveň vůdcem německé frakce Hnutí Panevropa. To jsme si řekli. A předsedou tohoto Moravského zemského výboru Sdružení Panevropa, spadající pod sudetoněmecký Landsmannschaft, je předseda ODS Petr Fiala. Petr Fiala má velmi úzké vazby na agendu této frakce Panevropy, spadající pod sudetoněmecký Landsmannschaft. Jenomže když půjdeme ještě dále do historie v našem bádání, tak zjistíme, že tohle není zdaleka všechno, protože Petr Fiala působil také jako zástupce šéfredaktora katolicko-konzervativního časopisu Proglas, do kterého kromě něj samotného psali a měli otiskované články Bernd Posselt nebo Otto Habsburg. A Petr Fiala napsal článek v roce 1990, číslo 9/10, v tomto roce, ve kterém mimo jiné cituje z projevu Otty Habsburka, který přijel do Brna přesvědčovat, že Češi mají na západě své největší přátele v sudetských Němcích. Ten článek obsahuje i tři fotografie, na kterých Petr Fiala pózuje s Bernem Posotem, Otto Habsburkem, politikem KDU-ČSL Pavlem Tolnerem a praporem Moravské zemské panevropské unie, jímž v podstatě byl předsedou. Takže Pavel Tolner, to poslanec KDU-ČSL, se kterým se fotografoval Petr Fiala,
byl poslancem od června 98 do října 2001, pan Polner, a mimo jiné působil v podvýboru pro prezentaci České republiky v zahraničí a také v podvýboru pro národnosti. Takže už chápeme ty souvislosti návštěv čelních představitelů Daniela Hermana, Pavla Bělobrátka z KDU-ČSL, Allgemeine a tak dále, sudetoněmeckého Landsmannschaftu a tak dále. Poslanci KDU-ČSL i ODS, jak vidíme, se s Berndem Posotem fotografovali už v roce 1990. A ještě jedna věc kolem konzervativního Petra Fialy. 13. prosince 2012 byla Martinem Tischerem, prezidentem AIESEC České republiky. To je ta společnost, která sem importuje multikulturní program Edison, kdy předvádí migranty a jak si citlivují postoj dětí a učí je rozeznávat, učí je, jak si být konformní s importem migrantů do Evropy, zejména muslimů a Afričanů. Tak 13. prosince 2012 byl Martinem Tischerem, prezidentem této AIESEC ČR, doručena na ministerstvo školství žádost o záštitu nad projekty AIESEC, to znamená multikulturní program Edison. No a tato žádost nebo o záštitu nad Edisonem byla adresovaná Petru Fialovi, tehdejšímu ministru školství. Edison byl Fialovým náměstkem Jindřichem Fričem a Jindřich Frič vlastně byl náměstkem Petra Fialy v roce 2012. Konkrétně a Edison byl Fialovým náměstkem Jindřichem Fričem od 15. ledna 2013, to znamená měsíc zhruba po doručení té žádosti, povolen. A vrchní ředitel Fialova kabinetu, doktor inženýr Luboš Sichra, tuto záštitu AIESEC, respektive multikulturního projektu Edison, potvrzuje a zároveň odkazuje prezidenta AIESEC Martina Tischera na vedoucí oddělení protokolu parlamentní agendy Barboru Petrovou. Tedy ministerstvo školství zahajuje úzkou spolupráci s organizací AIESEC, pořádající multikulturní projekt Edison na českých školách. To vše pod vedením Petra Fialy, tehdejšího ministra školství, od 2. května 2012 do 10. července 2013. Takže až nám bude ODS vykládat něco o zrušení multikulturních programů, vzpomeňme si na AIESEC, na Edison, nebo na Fialovo působení ve výrazně prosudeckém hnutí Pan Evropa a tak dále a tak dále. Ale půjdeme na Slovensko, protože... Vítku, já bych chtěl okomentovat, protože... Ono možná to 80-leté výročí, dnes to slavíme, s tím taky má co dočinění. No jistě, Právě o tom chci mluvit. O to Habsburg se pouze přifařil k takzvanému panevropskému hnutí, ale to není jeho projekt. Kdo vymyslel panevropské hnutí? No to byl jistý Richard Coudenhove Kalergi, protože jeho projekt Pan Evropy je kalergiovský projekt. To vymyslel Kalergi, Richard Kalergi. A v roce 72 se zasloužil, je to o tom dokonce i pořád dokument, který natočila Česká televize, v tom jednom článku je tam ukázka na Aeronetu, se můžete na to podívat. Co udělal Richard Kalergi v roce 72, už byl velmi starý samozřejmě. No tak on tehdy kontaktoval Otto Habsburka a on je usmířil Otto Habsburga s tehdejší rakouskou vládou a předestřel Otto Habsburkovi nebo Ottovi Habsburkovi tu myšlenku Pan Evropy. A od té doby Habsburkové po takzvaném velkém smíření v Rakousku, velké téma, tak oni se začali vlastně k této kalergiovské doktríně upínat a z toho vlastně potom vyvstala i taková ta otevřená politika multikulty a vítání migrantů v Rakousku v roce 2015. Možná si na to vzpomínáte. No a to je ten proces Pan Evropy. Výchova ve školách panevropská a tak dále, to znamená mísení jednotlivých rodin a kultur a tak dále a tak dále. To je kalergiovský proces a proto Evropská unie, která vyzývá k takzvané, oni tomu říkají federalizaci Evropy, no to je
jednoduchý a obyčejný Gleichschaltung a sjednocení celé Evropy do jednoho barevného, multinárodního, multikulturního kotle, ve kterém budou všechny národy, ale pod jednou jedinou vládou. Tou evropskou, kterou budou kontrolovat lidé z domu Sion. To znamená, Kalergiovský proces je celá Evropská unie. Je to stejné, jako bylo hnutí NSDAP, nebo tehdy strana NSDAP, jako byly orgány a oddíly SS, to znamená ideologicky ukotvené. No, Evropská unie je na čem ukotvená? Na nějakých evropských hodnotách? No, jaké jsou to evropské hodnoty? No přece multikulturalismus. No a kde se to vzalo? Odkud to vyšlo? No přece z myšlenky pan Evropy. Na tom je založená Evropská unie. No a kdo vymyslel pan Evropu? Richard Coudenhove Kalergi. A tohleto chtějí některé strany reformovat zevnitř? Chápete tu beznadějnost? To je nesmysl. Proto skuteční vlastenci odcházejí ze všech těch stran, o kterých jsme dneska už hovořili, nebo já jsem o nich hovořil. A snaží se vytvořit jiný projekt, který by byl skutečně pro národně ukotvený, protože není možné přece hlásat, a jako nezlobte se na mě, ale jenom se nad tím zamyslete. A teď mluvím lidem, kteří nemají nic společného s nějakými politickými procesy, ale jenom se nad tím zamyslete. Je normální podle vás prosazovat místo pracantů do čel jednotlivých regionálních kandidátek nějaké cizí lidi jenom kvůli tomu, že jsou členy zednářských loží nebo Rotary klubu? A ty lidi, kteří tam dělají, ti skuteční vlastenci, ti jsou odsouváni na další místa. Je to v pořádku? Chápete? Jenom tahle jediná otázka, jak si na ní odpovíte, ukáže váš charakter. Pokud řeknete, že to je v pořádku, tak patříte do SPD. A nemusíte si stěžovat a nemusíte už nad ničím přemýšlet. Ale pokud vám to nesedí, pokud říkáte, že to není správné, no, tak máte ještě zdravý, rovný charakter a rovná záda. Tak ještě na tom nejste tak špatně, pokud vám na tom něco nesedí. A věřte mi, že mě sakra na tom něco nesedí. Protože apelovat na lidi a říkat jim, aby prosazovali národní zájmy a druhou rukou jim nasadit do čela kandidátky velmistra vysokostupňového zednáře, je taková facka do držky, až vám vylétnou zuby a krev se rozstříkne na zeď. Taková je to facka do tváře voliče ze strany té dané strany a jejího vedení. A potom se divíte, že ta strana se rozpadá, že od ní odcházejí lídři a šéfové jejich nejúspěšnějších buněk, protože ta moravskoslezská buňka měla nejlepší výsledky volební, úplně nejlepší. A Lubomír Volný tam měl nejsilnější slovo, jedno z nejsilnějších slov uvnitř SPD. Proto se ho báli, že on by začal je přerůstat v Praze. Možná, že se nebál Tomio, ale že se báli ti lidé okolo něho. Ti zmínění tři. Nebo čtyři, včetně pana Hrdličky. Takže ano, ale chápete, tohle to přece není poprvé. Vždyť to už jsme jednou viděli. To jsme viděli kde? No přece u Věcí veřejných. No a viděli jsme to tady, samozřejmě u AFD v Německu. A viděli jsme to u dalších stran a viděli jsme to u Marine Le Pen v její Národní frontě. Tam jsou ti samí lidé. No však víte, že oni ji nechtěli půjčit peníze. Ona si potom půjčila u ruské banky na volby, na prezidentské. To si možná, že si pamatujete, chtěli ji vyšetřovat a tak dále a tak dále. No a ona potom vzala do strany pana, on se jmenuje, teď jsem už spomenal nějak Felfier, nebo tak nějak, teď se musím najít na internetu. No, je to, no a je to, je to, je to, je to, je to její nový hlavní poradce. No a je to bývalý bankéř z londýnské banky Lloyd. A od té doby najednou francouzská Národní fronta Marine Le Pen prosazuje co? Místo vystupování z EU najednou reformu. Chápete?
A kdo je Alice Weidel v AFD? Předsedkyně. No, to je pro změnu bývalá bankéřka Goldman Sachs. No, a už vám to doufám dochází, nebo ještě vám to nedochází, nebo mám ještě pokračovat, ještě to víc vysvětlovat? Nikdo neusedne na stolec moci ten, který nemá čepec nebo zástěru. A najednou, vidíte, se všechno jde. To znamená, ten Gleichschaltung probíhá s požehnáním jejich vůdců, těch jednotlivých stran, které byly zvoleni ze zdola. A já teď řeknu samozřejmě něco, aby to někdo se potom neobrátil proti mně, ale jeden odstavec, co napsal Adolf Hitler v Mein Kampf, stojí za uvážení. Tam je: oni vědí, že když se opřeme o lid, že nás nemohou porazit. Kdyby bylo možné porazit lid, oni by nikdy neuspěli. A proto vhodí vidle do lidu, aby ty vidle popadl a lid se mezi sebou pobodal. No. Já nechci jako tady propagovat někde nějaké knihy, ale když se nad tím zamyslíte, to by se mělo někam tesat do kamene. A když vidíte, jak se rozpadají národní projekty, jak se, které byly dříve pro národní, a najednou jsou unášeny jakýmisi kmotry, jakýmisi zednáři, jakýmisi rotariány a tak dále a tak dále. Všechno je to samozřejmě nastavené na vyšší procesy řízení, protože je snaha, aby Česká republika zůstala v tom rovnovážném ukotvení mezi ž a ž, aby ta země nešla příliš na východ, ale zároveň, aby nešla příliš na západ, to znamená, aby byla vyvážená někde v tom prostoru, ale žádná z těch stran na to nechce přistoupit. Každá z nich chce vyhrát, to znamená, je tam spor, je tam klinč, jeden proti druhému, jedna strana proti druhým, no a ten národ je uprostřed mezi těmi dvěma obrovskými drtícími mlýnskými kameny, které jdou proti sobě. No a politika a lidé, kteří vloží někde nějakou důvěru, tak mají dvě možnosti. Jsou dvě skupiny lidí samozřejmě, to je i z psychologie, takzvaná kognitivní recepce, schopnost tedy vnímání podnětu. Část lidí je zklamána a končí s takovým projektem. No a u druhé části lidí vzniká takzvaný vliv sebezapření. To je psychologicky podmíněné. Říká se tomu někdy také jako selektivní slepota. A ti lidé zůstávají v tom projektu, protože se odmítají vzdát té myšlenky a odmítají uvěřit tomu, že naletěli a odmítají uvěřit tomu, že to je tak, jak se říká, že to přece není pravda. To není pravda, že se nevyhraje druhá světová válka, vždyť Führer má přece zázračné Wunderwaffen, že má zázračné zbraně a vyhrajeme a Rusové už jsou před Berlínem a Američané jsou překročili Rýn a ještě vyhrajeme válku. A ženy brali Panzerfausty a bojovali proti ruským tankům a děti bojovali do posledního muže, no muže, dítěte, do poslední chvíle věřili. A jak to dopadlo? No, takže síla víry je obrovská, je zničující, je zdrcující. No a ti, kteří se odvážili varovat a upozorňovat na to, na hrozící porážku, no tak ti byli popraveni. Tehdy operace Valkýra, snaha o odstranění Adolfa Hitlera v roce 1944 ve Vlčím doupěti v Polsku, to jistě víte. Tehdy ještě byla snaha jako zastavit procesy a proces totální porážky Německa. No jenže zkrátka ten národ už byl někde jinde, ten už byl zpracovaný. Ten už věřil té jediné tezi, zničující tezi.
No, takže to jsou procesy, které dneska jakoby se kopírují a strany, jednotlivé politické strany opakují stejné chyby a stejné procesy. To znamená znovu, co jsem říkal na začátku, buď jste se rozhodli, že se postavíte na něčí stranu, a to znamená stáváte se nástrojem. To znamená, pokud se postavíte na stranu nějaké strany a stojíte za ní, no tak se stáváte jejím nástrojem a sdílíte její úspěchy, neúspěchy, ale i podrazy a porážky a různé rozvraty. No a nebo hledáte skutečnou pravdu. To znamená, zajímá vás, co probíhá vevnitř, dole, ve všech stranách, ve všech partajích, a hledáte společného jmenovatele všech řídících procesů, protože ten společný jmenovatel pod tou zlomkovou čárou je tam úplně u všech politických stran. Zástěra čepec. Je ten společný jmenovatel, který najdete u všech politických stran, které se podílí na moci v České republice. Nenajdete jediného politika, nenajdete jedinou stranu, která je zastoupena na moci, a nebyla by pod jedním z těchto imperativů takzvané halachy anebo kabaly. Tak já potřebuji ještě zvládnout jedno téma minimálně. Takže jo? Zvládneme ještě jedno téma, já tady to hned ukončím, a nebo už to můžeme ukončit, a dám ti slovo, Vítku, a pustíme se hned do dalšího tématu. Jasně, protože nás poprosil Jan Budzák, abychom probrali i Slovensko, protože se tam zítra konají volby, prezidentské volby v sobotu. Slovenská prokuratura ale obvinila podnikatele Mariana Kučnera z objednání vraždy Jana Kuciaka. Novináře a jeho snoubenku Martinu Kušnírovou zavraždil pachatel loni v únoru v jejich domě. Motivem vraždy měla být Kuciakova reportérská činnost. 40 svazků vyšetřovacího spisu má dohromady 15 000 stran a vyšetřovatelé mají dále k dispozici 790 stop, včetně 60 telefonů a 26 počítačů. Vyšetřovatelé ale nekončí, respektive vyšetřování ale nekončí, protože zajímavé taky je, že tvář i jméno dozorujícího prokurátora musí zůstat v utajené, v anonymitě. V současné chvíli se neví, zda Marian Kočner byl jediným objednavatelem vraždy Kuciaka. Kočnera po obvinění ještě vyšetřovatelé nevyslechli. Zůstává v nejpřísnější formě vazby, do kterého ale prokurátoři vzali před několika měsíci kvůli finanční kriminalitě. Co VK říkáš na tento vývoj na Slovensku i z pohledu zítřejšího sobotního konání prezidentských voleb, kdy se vynořila jakási, kdo nesleduje slovenskou politickou scénu, paní Šaputová, máme Šabatovou, se pořád pletu, Šaputová se jmenuje. A myslíš, že je náhoda, že den před konáním prezidentských voleb se vytahuje karta Kuciak takto mediálně široce, že to není třeba až v neděli nebo v pondělí, den, dva po volbách, ale těsně před volbami. Jakou to má souvislost, nebo může to mít souvislost i s tím? No tak paní Čaputová je samozřejmě kandidátem George Sereše na Slovensku. Její volba, její zvolení by uvrhlo Slovensko do takových fatálně nebezpečných procesů nasunování amerických zbraní na slovenské území, že já opravdu důrazně varuji před tím, aby kdokoliv vůbec uvažoval nad tím, že aby měli pro ní hlasovat. Protože ona je žena, a bude určitě mít velké snahy přitáhnout takzvaný soft elektorát, měkký elektorát, to znamená LGBT, geje, přitáhnout ženy, takzvaně aktivní lidi, kteří chtějí jít k volbám. To je proces, který vychází přímo od CRŠ, samozřejmě, to oni mají zorganizované velmi dobře, protože oni výborně odstranili a odsunuli Roberta Fica na Slovensku, to je na hlubokou analýzu, to na to teď nemáme vůbec čas. Každopádně Slováci by mohli se pokusit zabojovat a zvolit pana Harabína. Mohli by zabojovat. A to je soudce ústavního soudu, slovenského ústavního soudu, má rozumné nápady, dobré názory. Takže samozřejmě, že všude bychom našli nějaké vady, nějaké výjimky, protože to není vůbec jednobarevné, to samozřejmě, že ne. Znovu zase mluvíme o čepci a zástěře. Nicméně, tady jde o to, že zvolení paní Čaputové by dostalo Slovensko do takové situace,
že lidé by ještě s úctou vzpomínali na pana Kisku. Ještě by říkali, že ten byl ještě zlatý a svatý. A teď myslím jako ve vztahu k procesům zahraniční politiky. Otevřenosti vůči americkým zbrojským systémům, zbrojním lobby a tak dále a tak dále. To znamená, a především, co se týče takzvaného vstřícného přístupu k neziskovým organizacím, které jsou v podstatě neziskové organizace dnes, nejenom na Slovensku, ale i ve všech zemích Evropské unie, jsou de facto novými lidovými milicemi bez zbraní. To znamená, mají obrovskou moc, mají veškerou podporu nadnárodních organizací a mění procesy. A všichni se jich bojí, mimochodem. Jenže to tím, ta souvislost tím asi končí, protože zatímco lidové milice bránili národ před takzvaným sionismem, světovým sionismem, no tak neziskové organizace ho naopak pomáhají nasunout proti národním zájmům. No a všichni víme, že paní Čaputová byla, já jsem si četl článek na Infovojně, ona byla členkou Sorosovy organizace, teď mi vypadlo to jméno té Sorosovy neziskovky, takže ona vychází přímo od George Sereše. A ze všech těch možných kandidátů, kteří tam jsou, tak by Slovensko se mělo nějakým způsobem zmobilizovat a mělo by to naházet ve velké míře panu Harabinovi. A aby se dostal, já předpokládám, že na Slovensku jsou také dvě kola, že? Dvoukolové volby prezidenta. Myslím, že ano. No. Tak aby se dostal pan Harabin do toho druhého kola. To myslím si, že by bylo velmi důležité. Nicméně, já jsem viděl teď nějaký průzkum, to asi den zpátky, jaké jsou tam nějaké ty percentuální odhady, jak by to mohlo dopadnout, respektive ne dopadnout, ale kdo má jaké šance, na jaké si to zvolení. Je to tam takové jakoby rozpoložené mezi asi 3 nebo 4 kandidáty. Je to různě. Velkou roli budou na Slovensku hrát samozřejmě důchodci. Slovensko je specifická země, no tak stejně jako Česká republika. Na Slovensku rozhodují volby důchodci, mimochodem. Takže pokud tam někdo dokáže oslovit důchodce, tak ten titul, nebo ne titul, ale mandát prezidenta zkrátka dostane. A teď kdo to bude umět lépe? No, takže na to si budeme muset počkat, nicméně jenom to, co jsem se díval na ten profil paní Čaputové, tak opravdu, to je neuvěřitelné. Ona jako přišla úplně od nikud, nikdo ji nezná, najednou byla nasazená, najednou prostě kandiduje a najednou má peníze a najednou má podporu. Ale ne jako podporu někde od někoho, ale podporu médií. Všech těch deníků N a různých SME a tak dále, najednou podpora, z ničeho nic, jako na povel. To znamená, páníček zatáhne za šňůru a všechny loutky zvednou ruku nahoru. Takhle to funguje. No, samozřejmě. Ale lidé... Se nikam protlačit jako sám z vlastní píle, z vlastní iniciativy, to je prostě kariéristický postup, který trvá 40 let a najednou někdo přijde absolutně neznámej a hned je úplně na špici, jo? Vždyť to samé se stalo v České republice s panem, teď mi vypadlo jeho jméno, jak je úplně nevýznamný, s panem Drahošem. Drahoš. No. Tak chápete, a najednou nikdo o něm nevěděl, najednou se vynořil, že pracoval v Akademii věd, tohleto, a najednou, jakože by měl prostě kandidovat a kandidoval, najednou všichni ho podporovali. To znamená, oni si vytáhnou nějakou figuru, která je nekonfliktní a má nějaký čistý štít, aby na ní se nedalo takzvaně plivat a útočit, a aby byla flexibilní, gumová, dobře ohebná, dobře zpracovatelná a aby nebyla hlavně protizájmová. Aby neměla nějaké postoje, ta figura, které by byly takzvaně proti domu Sion. To znamená, procesy nesmí být proti migraci, nesmí být proti Evropské unii, ale zároveň nesmí být ani proti takzvaným americkým partnerům, protože ti mají své vlastní plány z budoucnosti Slovenska v rámci takzvaného Trojmoří, ale nejenom Trojmoří, ale především skupiny V4. Protože
takové to vyvažování, které probíhá v Praze, tak to probíhá i na Slovensku. Tam dlouhou dobu byl velký příklon směrem k Bruselu za dob Ficovy vlády a ani ne k Bruselu, jako spíš k Berlínu, velké spojenectví s Německem. No a když byl Robert Fico odstraněn z pozice premiéra, odešel, tak najednou se začíná Slovensko přikloňovat k americké cestě. To znamená k americkým partnerům, nákupy amerických stíhaček, uvažuje se o amerických základnách. Na Slovensku není jediný den, podle informací, kdyby přes Slovensko nejezdily nějaké vlaky s americkou vojenskou technikou na těch vagónech v pouštní barvě směrem na východ, na Ukrajinu, na sunování amerických zbraní. Tam už je tolik tisíc tanků, tolik transportérů, tolik americké techniky, že to se nedá spočítat a všechno to končí na Ukrajině. Co tam pro boha s tím ti Ukrajinci dělají? No to nejsou Ukrajinci. To jsou američtí vojáci, kteří už tam působí. Už je jich tam přes 2000. 2000 amerických vojáků už je na Ukrajině. No a oni tam samozřejmě, tam nemůže jich být moc. Oni jsou tam v pozici poradců. To znamená, mají civilní oblečení, nejsou tam v uniformách, ale už je tam 2000 vojáků, amerických vojáků v civilním oblečení na pozvání Porošenkovy vlády. No a teď tam budou volby zase na Ukrajině, to je zase čehý a hod, jestli že a nebo že mezi Porošenkem a Tymošenkovou a tím koníkem pana Kolomojského, tím hercem nebo moderátorem, on se jmenuje, no, že má prostě velké ambice vyhrát prezidentské volby, je to mladíček, nováček a je to koník pana oligarchy Kolomojského. Je tak bezvýznamný, že si vůbec nespomenu na jeho jméno, takže teď mě omluvte, jako jo. Ale zkrátka takhle to funguje prostě mezi že a že. Oni si vyberou dobře ovladatelného koníka, podsypou mu peníze, pošlou ho do volebního klání a pro jistotu stejně nasypou i jeho konkurentům, no a někdo z nich vyhraje. No a protože nasypali všem, tak mají vždycky volby vyhrané, protože jim je úplně jedno, kdo vyhraje, protože všichni jsou na jejich výplatní listině. Je to úplně stejné, jako kdybyste si na dostihových závodech vsadili obrovské peníze na všechny koně na startovní listině. Výhru máte zajištěnou. Ano, bude vás to stát velký peníze, nic na tom nevyděláte, jenže tam přece nejde o vydělávání peněz. Proč? Protože Židé nevydělávají peníze. Židé je tvoří, tisknou, vyrábějí pomocí dluhu a svých bank. Jim nejde o peníze, jim jde o uchvácení moci. A k tomu používají peníze. A své koníky, které podkládají pod své koně, jim podestýlají. Jako pod koně dáváte seno, tak oni podkládají pod své kandidáty hromady peněz. Až to šustí. A najednou se objeví, nikdo je nezná, nikdo o nich neví. Mají hned prime time, mají v televizích, mají v rádiích rozhovory. Najednou jsou všude viditelní. Obyčejný kandidát, kdyby se měl ze zdola takhle dostat daleko, bude mu to trvat desítky a desítky let poctivé a tvrdé politické práce, kampaní, jezdění po republice s obrovskými náklady, tak po tak dlouhé době by se mu to možná podařilo. No a když disponujete těmito penězmi a máte tyto řídící figury za sebou, no tak oni vás mají jako loutku, podloží pod vás peníze, aby na vás bylo vidět, jak stojíte na té hromadě těch peněz a z dálky vás každý vidí a všichni vás vidí v televizi a v rádiích a v časopisech a všude si o vás přečtou, jak jste skvělý kandidát nebo kandidátka. No ale jaké hodnoty potom ten kandidát po svém zvolení bude naplňovat, když do funkce se dostal díky hromadě podeslaných peněz, které přišly od někud, kde páni mají nosy velké, dlouhé a těmi dlouhými nosy vrtají a strkají a čmuchají
do národních zájmů jednotlivých zemí Evropy. Snaží se rozvrtat úplně všechno. A jsou všude, jsou všichni, kompletně. Kdokoliv je nepohodlný, je odstraněn. Kdokoliv má snahu, šanci, tendenci dostat se bez kontroly k moci, je okamžitě infiltrován těmito skupinami. Když má našlápnuto, okamžitě je infiltrován. A postupně je moderován. Je ovlivňován, je uvrhován do takzvaného containmentu, to znamená určitého uzavření, pohlcení, až nakonec z těch jeho původních tezí nezbyde vůbec nic a zbaví se těch svých nejlepších straníků. Těch svých nejlepších se zbaví. Protože jedině tak tu stranu lze rozložit. Myslíte si, že by šlo SPD rozložit, kdyby tam zůstali ti srdcaři, ti věrní, ti pracovití, ti pracanti? Co to tam celý udělali, tu stranu? Udělali ty výsledky na těch regionech? No ta strana by byla k nezastavení. Ta by stále rostla, pořád by rostla, protože by ukázala, že my stojíme za těmi našimi lidmi. My tam za nimi stojíme a my si nenecháme diktovat od žádných zástěrářů ani čepičkářů nic. My si jedeme pro národní notu. No a lidi by to ocenili. Protože český člověk je takový člověk, který nepotřebuje zase tak nějak jako moc, ale on chce vidět rovný charakter. To je zajímavé. Protože český národ trpěl dlouho. Ohnutá záda pod několika režimy. O to více dokáže uznat a ocenit takový ten rovný charakter v politice. V politice zejména především. Takže lidé to ocení. No a pokud vidí, že probíhají nějaké procesy, které zkrátka nemají s tou rovností úplně něco společného, tak dochází k různým rozčarováním a tak dále, tak dále. K tomu se nebudeme dostávat. Máme 21.03. Já nevím, Vítku, dáme si jednu přestávku, no to už musíme, já už se musím nějak občerstvit. 4-5 minutek a potom bychom se hned pustili do telefonických dotazů. Co říkáš? Dobře, já jenom doplním, jak oni to mají skutečně velmi krátce skoupené všechny ty figury, protože možná nikdo z nás neví, nebo mnoho lidí z nás neví, že pražská, tak bývalá, tak ono to je jedno, ten hřib, tam není žádná výhra, ale bývalá pražská primátorka Adriana Krnáčová z hnutí ANO, tak je bývalou zaměstnankyní George Sereše, protože Adriana Krnáčová v letech 91 až 95 pracovala v Sereš Center for Contemporary Arts, Bratislava, Slovakia, jako ředitelka. No a dále europoslankyně Martina Dlabajová za hnutí ANO je přímo uvedená v seznamu europoslanců George Sereše, jak jsme informovali ty skupiny, které vytipovávaly, nebo skupina, která vytipovávala pro George Sereše takzvané vstřícné a spolupracující evropské poslance, tak tyto poslance, europoslance George Sereš označuje za své spojence, už jsme o tom mluvili. Teď, nebo takto v roce 2017, chtěl Andrej Babiš otevřeně oficiálně Středoevropskou univerzitu z Budapeště přesunout do Prahy, to si také musíme uvědomit. V květnu, myslím, 2017 prohlašoval, že Serešovu Středoevropskou univerzitu z Budapeště, ne do Berlína, ale do Prahy. Velmi to si na to musíme prostě vzpomínat, na tyto věci a skládat si to do souvislostí. A tak v podstatě nám vyvstane ten obraz, reálný obraz prostoupení hnutí ANO těmito skupinami. Takže s přáním, abychom volili v rámci dostihů, v rámci dostihových závodů takzvaného velkého koně, neboli VK, tak si dáme písničku a budeme pokračovat potom. No tak to ti teda pěkně děkuju, to jsi mi dal ten na nálepku, to budou mít na nejmenovaném rádiu velkou radost za takovou nálepku. Já myslím, že to je takový ten kuň, s kterým nikdo moc jako nepočítá, víš, jsem to myslel. No jasně, dobře, no, tak pohodě. Jo, tak. Dobře, tak jo, takže dáme tam dvě písničky, ano, obě tak nějak československé, když už jsme se bavili o slovenských volbách. Takže jedem. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No, třetí
Závěrečná hodina, no, je tady ne 15:45. No a my teď samozřejmě dáme prostor vám, posluchačům a divákům. A máme tu již první telefon. Já nevím, Vítko, jestli to vemu, ale asi ano, protože on tu sice VK ještě není, ale můžeme telefon vzít, jo? Tak. Já tady chlastám kefír, já nevím, jestli tady VK. Tak tady, jo. Jsi tady VK. Tak mám takový dešení, že to je Pepa z Pardubic. Pepo, je to tak? Čekám na pana VK. No tak, hoď, hoď nějaký, byl jsi moc rychlej, no. Už je přítomen? Myslím to. Si, že ještě ne, nebo ano, VK si tam. Mě by zajímalo, teda jak se tam poznamenejte, jestli něco v Boeing pad a tím ta následná reakce, co se všechno děje okolo toho, jestli, jak by to vyhodnotila, co s tím, jestli to má něco společného s tím, o čem jste dneska mluvili. Hele Pepo, my jsme se jako tady o tom bavili s Vítkem a mě tak už dlouho napadá, kdy už přijdou s tím, že za to může Huawei, protože je to věc softwarová, že jo, samozřejmě, v tom letadle, a no to určitě musí prostě něco takového se provalit. A když ne Huawei, tak samozřejmě Putin. Ale já bych dřív řekl, že ten Huawei se tam teďko přímo nabízí, aby to na to hodili. Jo, takže já si myslím, že to tak no, je. No právě, tak jaký na to má název, jo? Ano, ano. Až se teda vrátí ze zácpy. Ano. A možná má zácpu zase. No a tak to se nahráváme, že jo? Ano. Určitě my jdeme na dobrý pořad. A potom ještě jako masakr na Novém Zélandu, že jo? Ano, no samozřejmě, no. Tak Vítku. Jako pro koho to je, jestli to třeba vidí jako útok od falešnou vajku, nebo jestli, protože to může sloužit jedné straně, druhé straně, že jo, to je samozřejmě. No, tak Vítku, si tam, slyšel jsi to? Já jsem to slyšel, nevím, jestli je tady VK, už. Tak to musíš dokumentovat sám, nedá se nic dělat. To je tak jenom taková informace, jenom taková informace, Čaputovou vůbec neznám, prohlásil prezident Zeman. Aha, no tak Lení nezná skoro nikdo, no a teď jsme se o tom bavili, že jo, najednou... Možná, že mám slabé informace, dodal, což u mě nebývá, no takže to jenom zmírnil. No tak, myslím, že prezident Zeman vyslal jaksi signál, aby nikdo nevolil, jo, no, tak no, samozřejmě, já to taky tak chápu, jo, jenom právě se mě líbí, jako, že se ho ptali a on říká, Čaputovou vůbec neznám a neznám, jako, jí nějakou práci nebo něco, jako, vůbec, jako... Jak jste se bavili, jak dlouho někdo potřebuje k tomu, aby někam vyrost. Ale víte, než přijde pan VK, vemte si první volby prezidenta, jak na ně tlačili strašně rychle. Honem rychle musí být, najednou musí být volby. Jo? Mm. A protože všechny kandidáty měli, že od Fischera přes všechny, a nikdo nepočítal, že v úvozovkách starý jezevec, který šel na důchod, sleze tamhle z vrchoviny a lidi si ho zvolí. Jo? Mm. To bylo celý. Protože všichni ty kandidáti byli připravení jejich lidi. Jo? Ano. Ano, ano. Takhle to je. No, dobře. Takhle to je, jenže prostě lidi udělali čáru přes rozpočet. No já končím, jako si to tam poznamenejte, já jdu poslouchat. Dobře, díky moc, ahoj. Zdravím. Tak, Vítku, teď máš ty roli, musí zastoupit pana VK, protože když tady není, tak... Já jsem si právě mylně domníval, že budu moct být v pozadí právě tuto hodinu, ale myslím, že už je tady VK. Tak. A to je divné, ale já nevím, vidíš, že tam VK to, Pavle, to spojení s VK, jestli nevypadl náhodou? Já nic nevidím samozřejmě, protože to jde od tebe. Jestli tam svítí, jo. No, Pavel, mě přijde, já tady mám, že to funguje. Když to jde od tebe, tak já bohužel víc toho neuvidím. Já tady mám Pavel no, Pavel a VK tady mám, jo, tak to je možný, že to je o tebe. No, to je ono, to je takže, ono. Takže to mělo by to jít, no, mělo by to jít. No, to je zvláštní. Mm-hmm. No, každopádně ten aktuální vývoj ohledně Boeingu je asi takový, že do Paříže dorazily černé skřínky se zříceného etiopského Boeingu 737 MAX 8, to bylo konkrétně to letadlo, a ten výrobce mezi tím celosvětově už pozastavil používání těch letadel toho typu. Evropská unie, Spojené státy a dokonce i Čína, to je zajímavé, to asi nebude Huawei. Už předtím ta letadla ve svém vzdušném prostoru zakázali úplně, dokud se neobjasní příčiny a příčina toho pádu. No a tu tragickou nehodu, to všichni víme, poblíž etiopské Addis Abeby v neděli nepřežilo všech 157 lidí, kteří byli na palubě
toho letadla. Tak já to jsou takové informace, nevím, co bych z toho měl přesně vyhodnotit. Tajka, super. Ahoj, Vítku, já se omlouvám, já jsem musel řešit neodkladnou záležitost, to se vůbec nedalo. Jo, a už jsem zpátky, tak doufám, že nebyly žádný dotazy telefonicky. No, asi už byl, že jo. Byly. Já se omlouvám. Boeingu v Etiopii a potom dotaz ohledně Čaputové, že Miloš Zeman vyslal takový signál mezi řádky, že ji vůbec nezná a že má možná slabé informace a tak dále, ale na tu druhou věc se ptal Pepa z Pardubic ohledně Nového Zélandu a masakr 40 lidí, kteří byli postříleni v mešitách v Novém Zélandu. O nich se tvrdí prý o těch teroristech, že jeden z nich byl Australán, už se nedodal tady jakého původu, protože to bylo asi jasné. Takže oni vždycky vyjávají ten Australán nebo ten Němec, ale už neřeknou třeba, já nevím, marockého původu a tak dále, takové trošku komické, jak to zastírají, co možná nejvíce. Ale VK, sleduješ tu kauzu ohledně Boeingu 737 MAX 8? No samozřejmě sleduju, no. Chápete. No, jako Boeing 737-8 je nová flagship pro takzvanou střední třídu. To znamená, to je ten pracant, ten tažný kůň takových těch středně traťových linek na střední tratě. A je to vlastně největší vývozní artikl amerického Boeingu. No a on má prostě nějakou softwarovou vadu. Není to jako technická závada nějakého mechanického charakteru, ale prý se jedná o softwarovou závadu, že nějaký software prostě špatně vyhodnocuje z takzvané Pitotovy trubice, která je používána k rychlosti měření letu ve vzduchu, tak jako nějak špatně vyhodnocuje ten tlak a dává povel a signalizaci letadlu, aby měnilo výkon motoru naproti instrukcím pilota. Takhle to teda proniklo aspoň na server Infowars Alexa Jonesa, protože to je neveřejná tajná informace. To znamená, letadlo si něco myslí a nedovolí pilotovi přidat výkon na motoru. Letadlo tudíž ztrácí rychlost, ztrácí vztlak. Pilot se snaží neustále tlačit na rychlostních pákách na výkonnosti motoru vlastně pořád dopředu. Jo, to jsou ty páky, ale stroj, počítač automaticky stále snižuje výkon, protože překračuje určitou špatně naměřenou hodnotovou mez, kterou vyhodnocuje software. To znamená, bojujete s počítačem. No a to letadlo se potom projevuje charakteristicky tak, že zvyšuje rychlost, zvyšuje, zpomaluje, no a při vzletové frekvenci je to fatální a letadlo spadne, ztratí vztlak a zřídí se. No a softwarová chyba. No a jak je to možné, že zrovna jako se u Boeingu něco takového prostě vstane a něco takového prostě přijde? No víte, to je způsobené zase tím, že pokud jste to sledovali, no tak akcie Boeingu začaly rapidně klesat. No a kdo je Boeing, nebo co dělá Boeing, nebo kromě toho, že vyrábí letadla? No, tak Boeing je hlavním dodavatelem pro americký kosmický průmysl. Pro NASA, pro Elona Muska, jeho rakety Falcon je hlavním subdodavatelem. No, takže někdo se snaží ovládnout Boeing na akciové úrovni, jako akcionář. Protože Boeing teď jde dolů. No a to přece známe, co se děje při bankovních krizích, když jsou bankovní krize. Kdo na nich vydělává? No, dostávají se za laciný peníz, za zlomek peněz určité skupiny bankéřů k bankám, které by jinak nikdy nemohly koupit a dostat pod svá vlastní křídla, protože by byly příliš silné a nešlo by je koupit. Ale když se Boeing oslabí na akciovém trhu nějakou takovouhle katastrofou, to je skandál, to je naprostý skandál. No tak dojde k výprodejím a začnou akcie Boeingu klesat. No a někdo je výhodně, velmi, velmi výhodně nakoupí ve velkých objemech. To je třeba sledovat v blízkých a nejbližších dnech a týdnech. No, ale dáme prostor dalšímu volajícím, určitě máme ano, někoho. Ano. Já pořád říkám, VK, nemyslíš si, že nakonec to dopadne tak,
že se to rozštípne, že to svedou na Huawei, že to prostě jim tam nadspali nějaký ty technologie a zabijou ty dvě mouchy jednou ranou. Jo? Takže pozor na to, já to pořád říkám. Je to možný, jako Boeing také spolupracuje s Čínou, jistě. Mají tam hodně. Je to softwarová záležitost, no. To je známá věc, takže může jít samozřejmě i o ten tlak. To bude velmi zajímavý. Vyvinutí tlaku na Boeing, aby přestal odebírat například některé čínské subkomponenty. Jenže, co by to znamenalo, když přestane Boeing odebírat subkomponenty? No tak v Americe nevyrobí tak lacino. Znamená, Boeing je okamžitě rapidně podraží. No a kdo na tom bude profitovat? Jaký projekt? No přece globalistický Airbus. No samozřejmě. Který vyrábí v Evropě. No a kdo ovládá majority Airbusu? No, dvě banky. A které to jsou? Rothschild Bank a Lloyds Bank. Dvě britské banky ovládají Airbus. A kdo to jsou? Dumsion. A jsme zase doma, chápete? To znamená, to jsou neuvěřitelné jako propojení majetková, ale tady zase u těch majetků, to je, na to se musíte dívat se opatrně, protože lidé přepočítávají majetek na peníze, ale to neplatí u sionistů. Oni ten majetek nemají kvůli vydělávání peněz. To jsem říkal, oni si je můžou natisknout, ty peníze je nepotřebují. Kvůli moci. Tím majetkem oni získávají moc nad jednotlivými segmenty takzvaného lidského činění a lidského žití. To znamená, dostávají moc nad lidskými životy, nad transportem, nad takzvanou transportáží, to znamená nad leteckým průmyslem, nad dopravou, nad technologickým průmyslem, to znamená, získávají kontrolu nad jednotlivými národy. To je ten hlavní mechanismus. Není to o penězích. Já to chápu, že když se řekne obyčejnému člověku, že majetek, tak si okamžitě to vyčíslí do čísel. Majetek rovná se peníze, jenže u nich ne. U nich majetek rovná se moc. Ano, nebo respektive prostředek k získání moci. Takže dáme prostor dalšímu volícímu. Já bych jenom opravdu v krátkosti doplnil, to možná nikdo si z nás nepamatuje, ale rozpočet na výstavbu radaru v České republice v roce 2007 a 2008 byl přibližně 4 miliardy dolarů, cirka 72 miliard korun českých. A na výstavbě toho radaru v Brdech v České republice se měly podílet zbrojní koncerny Boeing, Lockheed Martin a Northrop Grumman a Raytheon. A právě ty první tři, to znamená Boeing, Lockheed Martin a Northrop Grumman, byly klienty právě Dutko, nebo společností ve skupině AMI, jedna z těch firm AMI Communications, kterou si zaplatila česká vláda na propagaci radaru v Brdech, Tomáš Klvaně a tak dále. Ano. To znamená, že Boeing je jeden z těch taky, nesmíme zapomenout, že v podstatě je to i v rámci zbrojní techniky, jo, základem. I v rámci zbrojní techniky je to válka mezi, že až na jedné straně jsou takzvané pronárodní firmy, nebo můžete si je představit jako národní firmy, a na straně druhé jsou globalistické, takže všude to má ten svůj vlastní přesah. Dáme prostor dalším volícím. Ano, výborně, takže konečně se dočkal, hezký večer, můžete mluvit. Dobrý den, myslí. Já jsem trošku mimo téma, jo, ale zdravím vás všechny, Pavlíku, Vítku, Vašíku, všechny vás zdravím. Víte co, rád vás poslouchám, akorát mě štve, že říkáte velký nosy. Já jsem si vždycky myslel, že podle nosa poznáš kosa, jo. A teďka já mám nos jako kráva velký, jo. A teď mám deprese, že jsem židák, jo. Tak jako nějak to změní trošku. To jsou ty čestné výjimky, které potvrzují pravidlo, ano. To jsou ty výjimky. Tak možná třeba zkuste někam kandidovat. Jo, na odlehčení trošku. Zkuste třeba někam kandidovat, třeba si vás zrovna zvolí jako paní Šaputovou. Jo. Nemá kudrlinky, to je špatný. No. Dobrý, tak jo, takže to je všechno. Taky. Prosím, máme tu asi další telefon, mám takový tušení. Ten odpad teď. A už tu je další, takže ono to má rychleji spát. Hezký večer. Rovnou do vysílání jdeme. Dopa to je. Takže Petr Luz 2. Ahoj Petře. Já bych jenom měl takové ještě technické doplnění k tomu
Boeingu slavnému 737 MAX 8. To jedná se o nejdůležitější modely a tam primárně jaksi nutnost řešit let toho stroje byl vyvolaný tím, že oni do těch posledních modelů dali výkonnější, ale taky větší a těžší motory a ty posunuli těžiště, takže se stávalo, že se čumák toho letadla minimálně při startu, při režimu při startu se zvedal nahoru. A toto, tuto chybu oni právě řeší tím softwarem a řízením toho stroje automatem. A tam dochází k nějakým problémům, že pak už, jak už říkal pan VK, že tam jaksi asi mylně hlásí podle té pipetky různou rychlost a nastavení, není soulad, ten software to řídí nějak blbě a dochází k tomu, že to neustále tlačí ten frňák dolů až tak, že to přivede to letadlo do strmého klesání a havárii. Takže to je jenom takový technický, co jsem se teďko dočet poslední zprávy technický o tom problému. Dobře, takže Petře, a něco to... jiného? Ne, něco jiného nemáš momentálně? Ne, ne nemám. Dobře, nemám. Tak jo, díky moc. Takže budu poslouchat, mějte se hezky. Ano. Tak možná jenom takový dodatek k tomu, já si myslím, že není nic moc okolo toho, co říct, nebo ano? Veka? No, není. No. Jakým způsobem si to Boeing pořeší, to je jejich věc, každopádně teď asi rozhodně nesedal to do takového Boeingu, mimochodem Evropská unie zakázala jejich lety nad Evropou, což je další facka Američanům, jedna se z celé řady, kdo ano a přišla s tím samozřejmě Angela Merkel, respektive její úřad pro dozor nad letectvím tady v Berlíně, takže jako z její iniciativy to bylo, no takže a co to je, no snaha ano, vymanit se z moci amerických neokonů, znamená z jejich válečné lobby a tak dále, ale to je boj s větrnými mlýny, protože na to je příliš malá páka, jako skrze Boeing, no a to bylo na jinou diskuzi. Takže dáme další prostor, volající. Tak prosím. Můžu? Ano. Já bych měl jenom malou technickou, poslouchám vás na rezervním streamu a o 9. hodiny to nejde, asi jste rušený. To nejde, no, který nejde stream? Který nejde, prosím? Rezervní, jo? Rezervní, ten už nejde, myslím, od včerejška. Poslechněte ne, si já to, jsem ho poslouchal a o 9. hodiny to začalo blbnout, jestli chcete, jak vám to pustím. Ne, ale... Tak a jiný nejde? Přepněte se na jiný stream. Jo, hlavní nefunguje, jenom tak, jsem vás chtěl upozornit, že tady to nejde, jo? Stát se může být nějaký přetížený. No to... Dobrý, díky moc. Já zkusím, jestli tam není další telefon. Ne, není tu momentálně další telefon. Píše tady Pepa, ještě z Pardubic. Europarlament dnes odhlasoval vytvoření fondu za 10 miliard eur na podporu migrace a migrantů. Takže co na to, pánové? Kdo to schválil? Komise nebo parlament? Europarlament tady píše. Europarlament schvaluje, komise navrhuje, to znamená, že to musela být komise přece, ne? Takže komise navrhla, Europarlament schválil. No, to je nádherné. To se bude ten Europarlament opravdu blokovat a bude reformovat zevnitř. No jedna radost, pan Poche, to už ho budu vidět, jak bude se zvolen a bude hlasovat pro zablokování. Opravdu. Já bych VK ani nespochybňoval. No to nebudeme spochybňovat, opravdu pan Poche je uvědomělý, ten to tam celý zachrání, takže opravdu. Petříček to ukazuje nyní, že jo, tak vidíme, jaký jeho podržtěž. On totiž, pan Petříček, si udělal velké oko, on vyznamenal Madeleine Albright medailí a sluhy za NATO, dostal i pan Schwarzenberg, Karel dostal od pana Petříčka, takže pan Petříček skutečně se začíná tak nějak jako tabulovat do takové jakési pozice, že si říká o funkci a tím nemyslím někde v českých systémech takového toho provincionálního řízení, ale spíš někde amerických partnerů, někdy v budoucnu, někdy v nějakých nadnárodních strukturách, to je přesně tam, kam on míří, až ČSSD skončí v propadlišti dějin, kam nespochybnitelně míří celá partaj. Naprosto ideální
kandidát. Vedením Hancem Hamačkem. No, takže ano. Uvidíme. Naprosto ideální kandidát. Když jsem ho poslouchal, neskutečně. Tak, je to další posluchač, volající, prosím, můžete mluvit. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat pana VK, on před časem říkal, že Zeman a Babiš tvoří jakýsi tandem, který táhne spolu, i když to vypadá, že jdou proti sobě. Něco taky ve smyslu, že Zeman je podporovaný eurazijskou větví globálního prediktoru a Babiš tou atlantickou. Platí to pořád, že spolu tvoří tandem? Dobrý, díky moc za otázku, naskladanou. Tak, no, jestli to platí, no, samozřejmě, že to platí. To bude platit do té doby, dokud Andrej Babiš a Miloš Zeman budou u moci u procesu řízení těch provincionálních, nebo řekněme národních. Já nechci říkat národních procesů řízení, protože to by platilo, pokud by se jednalo o národní kádry, a to nejsou národní kádry. Jsou v rolích manažérů a takzvaných kandidátů. Miloš Zeman je kandidát a Andrej Babiš je státní manažer. A pokud mluvíme o kandidátech takzvané globální moci a pokud mluvíme o takzvaných státních manažerech, tak nikdo z nich není národním kádrem. Jakkoliv bychom se nad tím trochu podívali a řekli bychom třeba, že a co ten Miloš Zeman, když on přece má takové dobré názory, nebo měl ještě do nedávna, a teď se najednou, co se stalo s Juanem Guaidem v Venezuele, proč ten obrat a tak dále, a tak dále. No, kdyby to byl národní kandidát, tak ten obrat nikdy neudělá. Nikdy nebude zvát krvavou madlu na Pražský hrad do Vladislavského sálu, zkrátka ten obrat by neudělal, ale on musí, protože on je v roli, kandidáta, pro který musí vyvažovat rovnováhu mezi Ž a Ž v Praze nad Jámou Mahralu. Proto tam byl dosazen. Protože on má vyvažovat. Já vím, že to je těžké na pochopení, ale představte si jakéhosi v podstatě, řekněme, moderátora nějaké situace, který má ukočírovat dvě znepřátelené strany, které se přou určitou kontrolu nad územím, které v takzvané okultní mystické rovině představuje obrácenou stranu jejich hlavního oltáře Jeruzaléma. Praha je zrcadlem Jeruzaléma v takzvané okultní rovině. Já to budu mít v té nové knize. Já vím, že teď se začnu všichni ptát, kdy konečně vyjde. Já jsem celý týden, teď jak byla ta havárie toho serveru, to jsem obnovoval články za měsíc a ještě celý březen a já jsem neměl čas vůbec nic jiného dělat, než zachraňovat práci za celý měsíc a něco, takže jsem vůbec nic na ničem nepokročil, takže vydání té knihy se posune z největší pravděpodobností někdy do dubna. Jo, do dubna. Jako já se za to omlouvám, ale tohle to jako bylo přes plán, přes rozpočet. Já jsem chtěl tenhle ten týden to dokončit, mít to dokončený, pročíst si to ještě jednou a někdy v průběhu příštího týdne jsem to chtěl poslat panu Bartošovi k závěrečné nějaké té korektuře nebo gramatické korektuře nebo tady těm věcem a šlo by to do tisku nebo bylo by to tak nějak vydáno, ale posune se to minimálně tady o ten týden, takže jak říkám, někdy v průběhu dubna. Tak, další telefon máme. Hezký večer, konečně jste ve vysílání, mluvte. Dobrý večer, všechny vás zdravím. Já jenom malinkou připomínku, nevím, jestli jsem to nějak přeslech nebo vynechal, ale mluvili jste už o tom zastavení toho serveru českého někde. Jo, ne, o tom se nemluvilo. Velmi dobrá připomínka, děkujeme. Tak, no. Jako budeme to jako otázku teď. Dobrý, díky moc, na své. Odstavení toho serveru přinesla společnost VEDOS, to je největší český poskytovatel hostingových služeb v České republice, a neuvedla jméno toho webu nebo adresu toho webu, pouze uvedla to, že policie tam něco shledala, co podle názoru VEDOSu bylo maximálně přestupkem nebo přečinem, něco takového. To znamená, nebylo to nic závažného na to, aby policie v civilizované zemi měla právo takový server okamžitě jako zastavit, jako kdyby tam probíhaly nějaké transakce se zbraněmi nebo s drogami. Zkrátka, znovu, je to nástroj na odstavování nepohodlných webů. A ten nástroj
je velice mocný, protože kdy teď může kdokoliv na webu, který je hostovaný někde v České republice, může provést provokaci, může zanést do diskuze nějaký nenávistný příspěvek v rozporu někde s nějakým paragrafem, přesně, například nějaký výkřik proti holokaustu, že žádný holokaust nebyl, nebo výkřik proti nějakému etniku a tak dále. Administrátor si toho nevšimne, nechá tam ten příspěvek a ten provokatér z té neziskovky okamžitě zavolá na policii a řekne, vidíte, a oni tam mají tady ten příspěvek nenávistný a oni to tolerují, vypněte jim server. A policie to přesně tak udělá. Takže potom, víte, jaký bude výsledek. Provozovatelé webů, kteří se neodstěhují se svým serverem mimo území České republiky, budou mít strach nechávat vůbec diskuze pod články. Budou je postupně úplně rušit. Nejdříve je budou takzvaně selektovat způsobem názory čtenářů. To znamená, už to nebude volná diskuze, ale administrátor bude vybírat články všechny ručně, které se mu zdají a které ne. To znamená, bude to selekce názorů, něco jako na dopisy diváků, něco podobného. A to nebude logisticky a časově zvládnutelné, takže to povede k tomu, že nakonec diskuze úplně zmizí. No a to je cílem. To je cílem tohoto systému, aby lidé nemohli sdělovat své názory a skrze ty komentáře, aby si nemohli sdílet své názory a sdílet odkazy na jiné servery, jiné informace a tak dále a tak dále. Ano, v televizi už to dávno zavrhli, jakékoliv volání ano, do televize, že jo? Takže televizi už to zavrhli, dávno. Na velkých mainstreamových serverech už se nedodiskutujete a když, tak jedině po ověření občanského průkazu nebo po přihlášení přes ověření Facebook, jehož stáří je minimálně 2 roky. No, takže. Tak jdeme tak dál. Máme tu další telefon, volá paní, hezký večer. Dobrý večer, tady Anna z Jižní Moravy. Dobrý večer. Já bych tě chtěla pana VK zeptat, jestli má tušení, kdo stojí za organizací stávky středoškolských studentů Fridays for Future, Česká republika, která proběhla dnes. A byla o tom vlastně hodinový pořad na Vltavě poledne. Ta švédská studentka přece 16-letá, která tam místo školy stávkovala asi no, týden. No ale kdo to organizoval jako včera, jestli to opravdu organizovali ti studenti, nebo jestli to prostě koordinuje někdo zvenčí, by mě zajímal, protože zase ti studenti mají tam prostě nějaké ty transparenty s anglickými nápisy, takže mě to docela podezřelé. Samozřejmě. Já mám informace, paní Ano, o tom, ještě to mám rozpracované, ale vedou tam právě stopy přes americkou ambasádu na organizace George Sereše a tak dále. Je to už trapný tak to opakovat, jo, já připuštím, je to trapné, ale prostě je tu organizace, která čerpá dotace přímo od těchto organizací. Mám o tom zprávy, ještě to nemám rozpracované, ale vede tam stopa tímto směrem, takže to je prostě pořád dokola středoškolští aktivisté, profesionální aktivisté, kteří budou demonstrovat prostě proti všemu, aby se ulili ze školy. Přesně tak. Bylo jich víc, než se čekalo, no tak proč ne, že jo, to je jasný. Dobře. Tak já položím a... Ano, pan VK na to jistě odpoví. Takže VK, prosím. Mějte se krásně, paní Ano. No, já děkuji za dotaz. Já se jenom připojím k názoru Vítka. To je zcela evidentní. Tohle to nejsou spontánní akce. To zkrátka to je financované a školáci jsou zneužiti kvůli tomu, aby, řekněme, projevili takzvanou nějakou performanci na veřejnosti. No a studenti se rádi toho zúčastní, protože se ulejou ze školy. To je normální. To je klasika. Cokoliv je lepšího než vyučování nebo než nějaké hodiny něčeho, co je nezáživné. Takže to je normální toto. Dobře, takže další telefon tady máme. Hezký večer. Jste rovnou ve vysílání, prosím. Rovnou vysílání. Ano, prosím. Dobrý den, tady Honza z východních Čech. Já poslouchám tyhle pořady dost dlouho a chtěl bych se zeptat, jak je ta válka mezi Ž a Ž, tak když to teda jedna z těch stran vyhraje, tak budeme mít jako globální vládu, budeme mít nějakého prezidenta zeměkoule a jako jak to bude dál, protože jak to bude jakoby z hlediska planeta Země vůči okolní vesmír, protože já nevěřím tomu, že pocházíme z opice a že okolo na nás nikdo nekouká, tak jak
jak si pan VK myslí, jak je ta interakce směrem ven, jako z planety ven. Jo? Jasně, jasně. Dobrý, tak díky za dotaz, nashledanou. Děkuju. Tak VK, prosím. Já děkuju za dotaz, ale na tady to se těžko odpovídá, protože nejlepším vysvětlením je, pokud jste viděli nebo neviděli, pokud jste neviděli, tak se na to určitě podívejte. Podívejte se na film Klub rváčů. Tam jsou vysvětleny světové procesy řízení a války mezi až na fyzických osobách. Mm-hmm. Jenom velmi zkráceně. Neúspěšný člověk, nebo neúspěšný, ale řekněme člověk, který má určité deprese, který je nevyrovnaný, zjistí, že když se dostane do bitky, do rvačky, do zápasu, tak v něm roste a vzrůstá adrenalin. A po každé rvačce se cítí lépe a lépe, protože ten adrenalin je pro něho jako droga. A stejně jako on, to má několik dalších lidí, kteří vlastně chodí se mlátit mezi sebou. A jsou na tom natolik závislí, že se to pro ně stává životním normativem. A ve válce mezi že a že jde o stejný proces. Oni se cítí jenom ve válce, mezi sebou. To znamená, že to není o tom nalezení míru, o vyvážení, ale je to nepochopení tohoto strukturálního procesu. Je to jako v přírodě, kde mezi sebou se, řekněme, rvy, teda, že se lvy mezi sebou rvou a tak dále, jsou přitom z jedné smečky. Zkrátka, ten adrenalin se stává drogou a pokud mluvíme o lidech, tak tou drogou je adrenalin. Pokud mluvíme o že a že systéme světové moci, tak tou drogou je moc nad planetou Zemi. To je ta droga. To znamená, ty procesy, které probíhají okolo Jeruzaléma, kdy jedni chtějí z něho udělat centrum světové vlády a druzí ho chtějí zničit v kataklizmatické události, aby následně Bůh sestoupil na úpatí chrámové hory a v odškodnění udělil Židům vládu nad celou planetou. To jsou určité teze, které mají hluboký okultní a mystický přesah, na který tady teď opravdu nemáme čas. Nicméně prvním krokem k pochopení této války je skutečnost, že válka mezi že a že není něčím, co bychom označili za válku z laického pohledu. Ne. Válka mezi nimi je přirozeným stavem. Až dokonce do takovéto míry. Takže doufám, že jsem nikoho nevyděsil, ale dáme prostě dalšímu volajícímu, pokud tady máme někoho. Máme tu SMSku, já ještě vás upozorním, nepište mi prosím SMSky, já to hrozně špatně čtu. Dobrý večer, já to schválně přečtu, jak je to napsaný. Jo? Dobrý večer, můžete se prosím vyjádřit k masakru v mešitě v Austrálii? Tak a teď určitě namítnete, to nebylo v Austrálii a na Novém Zélandu, já jsem to schválně tak přečet, takže prosím. Může se k tomu vyjádřit? No, masakr. Víte, to jsou vždycky takové jakoby nějaké projevy migrace, procesu migrace, projevy ukázání na to, že podívejte se, tady jsou lidé, kteří jsou xenofobové. Podívejte se, tady jsou rasisté. A my musíme přijmout zákony proti těm rasistům. My musíme přijmout zákony na ochranu migrantů. Ano, my musíme přijmout zákony na ochranu muslimů. My musíme našim vlastním lidem, našemu národu omezit práva a udělit naopak vyšší práva migrantům. Musíme udělit jim ochranu, vyšší benefity, vyšší ochranu muslimům, vyšší přístupy na pracovním trhu, vyšší pracovní benefity a tak dále. To znamená, je to jenom jedna z epizod a záminek v rámci projektu autogenocidy na Novém Zélandu. Vlastní autogenocidy. To znamená, ty řídící procesy jsou nastavené v každé zemi na světě úplně stejně. To znamená, buď někde schodíme paneláky, až ty paneláky spadnou, přijmeme Patriot zákony, Patriot Act. Na špehování lidí a lidé nám za to nebudou nadávat, ale budou nám blahořečit, protože mají strach z teroristů. Když chceme přijmout zákony na ochrany muslimů, tak necháme někde vystřílet mešitu a lidé budou zrození a budou volat po zákonech na ochranu muslimů.
a tak dále, a tak dále. Já doufám, že tyhle ty procesy všichni vidí, ale jsou natolik flagrantně viditelné a stejně nikdo nevidí, protože oni říkají, že nejlépe jsou věci schované tam, kde je největší světlo, nebo pod lampou, že je největší tma. Zkrátka, je to naprosto zjevné a jenom se ukazuje, že v každé zemi, kde nejdou procesy takzvaně globálně, tak jak by měly jít, tak jim je pomoženo různými akcemi, různými provokacemi, různými útoky, aby lidé si nechali své svobody postupně vzít vlastní vládou, kterou se zvolili. Tak teď nevím, slyšíme se? Haló? Ano, ano, slyšíme se. Jo, tak fajn, perfektní. Takže já vezmu dalšího volajícího, jsem jako s ním domlouval technickou záležitost, on měl zaplý rádio, takže prosím, už jste ve vysílání, mluvte. No, dobrý den, jmenuji se Petr. Zdravím vás všichni. Poslouchám už dlouhou dobu všechny nezvítenosti rádia. A mě by zajímalo, jestli je možno se říct něco o cernu. Takže tenkrát pan Doležel, ten potom se snažil jako nic řekl, teď už Doležel zmizel a dlouho se o tom nebylo, jestli i tam je nějaký další vývoj. Co by na to pan Vekáře? Tak možná, možná jenom v rychlosti, protože ono to asi není teď tak aktuální záležitost. CERN je zrovna odstavený, teďko myslím, v současné době. CERN, co se týče CERNu, tak to jako bychom teď vůbec jako nerozebírali, protože to bylo nás strašně dlouhé téma, které by úplně překrylo současný pořad. Já budu mít nějaké, něco bude v té knize o CERNu, nicméně CERN je, to je takhle, to je hmota, tajemství hmoty je z hlavních klíčů k nalezení určitého, oni tomu říkají takzvaný materiální grál, to znamená, co je podstatou hmoty. Pokud by podstatou hmoty byly některé, řekněme, určité vzorce, tak by bylo zároveň potvrzeno, že nežijeme v náhodném chaotickém systému, to znamená systému chaosu, což ještě byla donedávna jako predikce, nebo byla to teorie, že se jedná o neuspořádaný pohyb na elementární úrovni, ale naopak by to potvrdilo teorii, že žijeme v Matrixu. To znamená, že naše vědomí je nahráno v nějakém monstrózním počítači, který je projektován nám do našeho vědomí. To znamená, to jsou různé ty okultní praktiky, které umožňují nahlédnout za projekci, za projektor. To znamená, já znovu doporučuji, no, já vím, že to je zbytečný, většina lidí to viděla, ale minimálně první díl z trilogie Matrix byste se měli na to podívat, určitě, protože je to programovací video Hollywoodu, mimochodem. A pokud takhle, taková zajímavá věc. Já jsem teď hovořil s kolegou ve firmě a oni vzali kluka na psychiatrii. To je taková věc, tohleto. Oni mu koupili k Vánocům brýle na takzvanou 3D realitu. Jsou to takzvané ty headsety. Ano. To vyrábí společnost HTC, myslím, Vive se to jmenuje, potom společnost Oculus, to zase Facebook a tak dále. A můžete vlastně si do očí promítat jakoby 3D scenérie, 3D hry a tak dále a tak dále. Já jsem to viděl na výstavišti, když to dáte na hlavu, tak to jste úplně v jiném světě, to je něco neuvěřitelného. A právě jeho syn, jako že šli s ním na psychiatrii, protože on hrál nějak hodně dlouho po Vánocích nějakou hru, něco hrál prostě a velmi dlouho byl v té helmě, jo, velmi dlouho, nějakých 8 nebo 10 hodin. A on, když jí sundal, tak začal běhat jako po bytě a říkal jako rodičům, já jsem ve stroji. Moje ruce nejsou moje ruce. Proto nejsou moje ruce. Protože ten mozek zkrátka mu tam v těch brýlích se mu odblokoval v mozku nějaký filtr. No a oni teď řeší vlastně na psychiatrii, co to je. Vzali kluka na psychiatrii a teď z toho mají hlavu a oni myslí, že to odezní, no a už to, no to je 3 měsíce, no, od Vánoc. Tohleto. No, takže to je jako síla. Já jenom říkám, jako pokud v tom, jako pod,
co plánujete koupit někdy svým dětem nebo takhle, tak opravdu si to jako rozmyslete. Protože ten zážitek je opravdu dechberoucí, protože to, co uvidíte, má velice blízko k vizuální projekci pomocí ayahuasky, mimochodem. Ale do takových rozmezí opravdu, že vám prostě ten mozek může to úplně přepnout. No, prostě kluk jako jim běhá prostě o tohleto a že prostě se necítí jako být prostě ve svém těle, že jeho ruce jsou cizí a že má pocit, jako kdyby nebyl ve vlastním těle a kdyby jeho tělo bylo jenom nástrojem pro pohyb v trojrozměrném prostoru. A ptá se prostě jako teď rodičů, jako jestli tohle je normální a jako kde, jako jestli to je jeho tělo, takhle, takhle. No, to už jsou potom závažné jako poruchy a já si myslím, že na to dokonce nejsou zatím ještě ani žádné jako odborné studie, jestli tady ta zařízení jsou vůbec bezpečná mimochodem. Teď jako je, jestli jsou to poruchy, jestli to není nakonec překlopnutí do toho správného stavu. Ano, přesně na to já narážím, protože jestli to není odblokování některých filtrů v mozku, které nám blokují vnímání té pravé matrixové reality, znamená spoza matrixu. A to by bylo na jinou diskuzi, každopádně to, co tam je v tom prvním dílu toho matrixu, on říká, jako ta červená a modrá, co ty si vybereš, ale když si vybereš tu červenou, tak jako ten život už zdaleka nebude tak pohodlný, jako s tou modrou. Už zdaleka ne. Mm-hmm. Takže kde, v jakém prostoru? No to bylo na jinou diskuzi, musíme dát prostě dalšímu volajícímu, pokud máme někoho. Ano, máme, už teď čeká dlouho, nějaká paní nebo slečna, hezký večer, tak konečně jsem se dočkala, prosím. Dobrý večer, zdravím, tady PK z pohraničí. Já se vám, pane VK, chci už hrozně dlouho zeptat a teď jsem se teda konečně už myslela, že jste na dobro pryč z aeronetu. Chtěla jsem se zeptat, protože jsem na programování už v mladém školním věku a hlavně to zaměřené studenty a nemladež a tak dále. Tak já jsem se vás chtěla zeptat, že máte na počinu Sira Nikolasa Vintna, protože ten vlastně přišel na jedno od nich, že to se neustále omíla, každým rokem jsou projekty, neustále se to omíla, opakuje pořád, jak je to hrozný roka, to prostě obětí, ale o tom, že je ten důvod neříkal. Hrozně spatně jste byla rozumět, já nevím, rozuměli jste, pánové? Božá, to skládám, že se něco opakuje, ale no, že oslavy Syra Nikolasa. A jak zachránil ty děti, a tak že se to pořád opakuje. Ano, a já děkuju za dotaz. Tak díky moc, nashledanou. Tak prosím. No, proč se to stále opakuje? No, protože to ukazuje lidskou tvář. Jo, to oni potřebujou. Protože je málo věcí, jako u kterých by se dala ukázat lidská tvář, třeba židovských podnikatelů, židovských bankéřů, židovských průmyslníků, židovských mecenášů, židovských filantropů. Tam nikde nenajdete nějakou, řekněme, mediálně vlídnou tvář, takže oni si vyberou nějakou osobu ze svého středu, která udělala nějaký opravdu velmi dobrý skutek a zachránila děti. Takže je to mediální patos, můžeme to tak říct. Jo, mediální patos, který je vhodný, který vrhá takové pěkné světlo na tady tu událost. No, tak konec konců Josef Goebbels říkal, že pro účely propagandy je dovoleno vše. Jo, tím je to asi dáno úplně celé, kompletně, takže takhle bych to asi uzavřel. No tak jestli máme ještě někoho na telefonu? Na telefonu teď ne zrovna, ale jsou tu nějaký samozřejmě, no, tady to je moc dlouhý. Proč nemáš prý vlastní zálohu na vlastním serveru nebo USB štyk, který píše posluchač? Já si myslím, že to asi dost dobře by nefungovalo, co? Ale to je taková, myslím, otázka, která nemá celkem význam, nebudeme tím se to, ale máme tu další telefon, tak já ho vezmu rovnou do vysílání. No ne, já na to odpovím, co se týče záloh, ty probíhají automaticky, to se nedá dělat jako ručně, jo? To no, jasně. Se pravidelně stahují na backupovací server,
a ten je oddělený. Jako kdyby neselhala ta backupovací aplikace, tak my bychom nemuseli jako nic nějak složitě jako obnovovat nebo takhle dlouze. To bylo kvůli tomu, že prostě z neznámých důvodů ten Cisco systém přestal fungovat a počítač neodeslal zálohu na zálohovací server. Aniž by nahlásil poruchu, aniž by dal do monitorovací aplikace signál, že došlo k neprovedení zálohy a tak dále a tak dále. To jsou vážné věci, protože tady tu aplikaci používají tisíce společností na celém světě. Ta aplikace také není zrovna zase zadarmo, je to součástí vlastně subskripce. Takže chceme jako na to znát odpověď od Cisco, jako odpověď ještě nepřišla. Ono to tady ještě pokračuje to... dál, ale já si myslím, že nebudeme zabývat, pardon, jestli jsem to nějak zjednodušil, ale máme tu další totiž telefon, a už teď čeká telefon. Hezký večer. Posledního, už bude 10 hodin. Hezký večer, prosím, můžete. Hezký večer, všichni zdravím. Ja volám zo Švédska zase. Veľmi rada vás počúvam. Takže ja som chcela len dodať k tomu, čo ste hovorili o tom klimatickom štrajku dneska. Takže táto Greta, čo je ako tvár, v televízii a všade, tak ona má 14 rokov, teď má asi 15 rokov. A ju ako vydávali, že to je nevinné dievčatko, ktoré sedí, štrajkuje ako zo školy. Ostatné deti by zobrala táto juvenálna justícia alebo sociálka, keby sedeli a nechodili do školy. Každý pátek, áno, pravda. Ale ju nikto nezobral, nechali ju tam. A ešte sa k nej začali pridávať ľudia, ukazovali ju v telke každý deň a tak. Takže to je úplne isté, že to je propaganda, lebo ona není obyčajná dievča, ale ona je dcéra jednej opernej spevačky, ktorá je známa vo Švédsku. A to sú, a ešte tam je vlastne táto spevačka priznala, že táto Greta, jej dcéra, bola využitá reklamnou agentúrou, ktorí majú nejaké tento Buturen, on je člen predsedníctva Extinction Rebellion. No a oni chcú ako do roku 2000. Tak teď ste nám vypadla, paní, co švédská. Aha, no. Tak oni chcú ako oni chcú, aby tieto fosílne paliva úplne sa prestali používať do roku 2030 a to proste ona bola využitá, ale oni ju prirovnávajú v švédskych médiách, že to je Jeanne d'Arc, táto malá Greta, a že je Ježiš, že je akože dieťa, ktoré hovorí pravdu. Takže dneska som mala dosť tejto propagandy. Som sa pohádala aj s mojimi deťmi, ktorí tam štrajkovali. Ja neviem už toto, ako toto sluníčkarstvo a toto všechno. To je tá mladá generácia. Ja sa veľce obávam. Aká bude naša budúcnosť? Dobre, ďakujem vám pekne. Ďakujeme. No, ďakujem vás do Švédska. Ja som očekával, že tá operní spievačka sa prohlásila třeba za lesbu, to by bylo úplne ideální teď ano, ještě. To by mohlo fungovat. No, to by bylo in, ale já bych jenom chtěl říct, že tohle to zaštiťování se nějakou ekologií a že přestaneme používat fosilní paliva a budeme všechno mít na elektriku, je naprosto pokrytecké a hloupé. Protože ta elektřina, kterou se budou nabíjet ty autobaterie a všechno tohle, co bude na elektriku, no tak to budou vyrábět elektrárny, které jedou na uhlí, které jedou ano, na atomovou energii. Ano, jasně tak. To je prostě něco neuvěřitelného, protože v Evropě, pro Boha, však, já nevím, lidi, není takový sluneční svět a není takový sluneční výkon v průběhu roku, aby to bylo možné táhnout jenom z fotovoltaických polí a panelů, které rozložíte na loukách, jenže když rozložíte ty panely na loukách, tak zase tím zničíte obdělávatelnou zemědělskou půdu. Nebude kde pěstovat jídlo.
To je prostě neřešitelný problém. A to znamená, ta energetická spotřeba bude obrovská, bude enormní a povede ke krizi, k velké superkrizi. Právě o superkrizi bude velká část té mojí knihy, kde to bude více probrané a rozebrané, co je hlavním cílem takzvané světové superkrize, která čeká celou civilizaci. Každopádně to už teď zabíhám někam hodně daleko. Máme 3 minuty po 10. hodině, takže já se rozloučím s tebou, Vítku, rozloučím se s tebou, Pavle. Uslyšíme se opět za týden ale po 19. hodině opět přineseme nová aktuální témata, no a do té doby se budu slyšet s vámi, nebo budu se těšit s vámi všemi naschledanou a naslyšenou. Takže přeji krásnou dobrou noc. Já se taky připojuju, Pavle, děkuji za vysílání VK, tobě děkuji za velmi zajímavé názory a debatu dnešní páteční a zdravím samozřejmě tebe, Pavle, VK, naše posluchače, čtenáře Aeronetu a budu se těšit taky na příští pátek po 19. hodině naslyšenou. Hezký večer a případně ahoj, další Vítko. Poslech našich pořadů a hezký víkend a díky, Pavle. Ahoj Vítku, naschledanou, vážení posluchači, diváci, se loučím a předáváme studio, další, teda předáváme program nebo stream na další studio Svobodného vysílače. Mějte se moc hezky, naschledanou.